Dear ladies, dear gentlemen, welcome to the last auction of Liquidation Prague. That's the second part of the liquidation. Unfortunately, our owner, Mr. Andrej, is going to retire, so we are getting rid of all the stocks we do have at this moment. This auction will take approximately 3 hours. There will be 1 or 2 breaks, around 10 minutes. We will see based on the auction. I do have 5 absentee bids, meaning I will be bidding on the behalf of the buyer. So if there is a bid, and I will be raising my hand up, meaning I do have an absentee bid. There is 170 items in this auction, and I think we will be ready to begin super shortly. Vážené dámy, vážení pánové, vítejte na poslední aukci Liquidation Prague. Aukci máme aktuálně 170 položek, zabere zhruba 3 hodiny s 1 až 2 pauzami, uvidíme podle situace. Mám zároveň 5 příhozů od přihozujících mimo sál, což znamená, že já budu přihazovat za ně, rovná si jich zvednu ruku s nějakou částkou, tím pádem jedná se o můj příhoz a předpokládám, že s tímhle vším, pokud mám palec nahoru od všech, že funguje jak má, v pořádku, poslední věci nastavujeme. All good? Yeah. So I think we are ready to begin with the item number 1. Seems to be working all good. So Bohemian Bader from the 17th century, starting at 2,500 euros. 2,600, thank you. Yes. So we do have 2,600 euros. The next will be 2.7. We have 2.7, thank you. Next will be 2.8. We have 2.8. Máme 2,800 euro. 2,900. We have 2.9. Next will be 3. Máme 3,000. 3,000 euros. Aktuálně 3,000. 3,200. 3,200 at this moment. 3.4 will be the next one. We have 3.4, thank you. Máme 3,400. 3,600. 3.6 at this moment. 3,600 euro. Příští příhoz bude 3,800. Next bid will be 3,800 euros. All good on this side. Takže prodáno za 3,600. Dobrá, nedořekl jsem, tím pádem můžeme z 3,8, 3.8, 4,000. Máme 4,000, we have 4,000 euros. Next will be 4,250. Příští příhoz bude 4,250 euro. Necháme doběhnout ještě chviličku, 4,250. Bude příští, 4 aktuálně, 4,000 at this moment, and sold, prodáno. Gratulujeme. Item number 2, painting from around 1800s, starting with 2,000 euros. Položka číslo 2, startovací částka 2,800. Položka číslo 2 máme příhoz na 2,800 euro. Item number 2, 2,800 euros. Seems 2,9. We have 2,9. Next will be 3,000. 2,900 aktuálně. 3,000 bude příští příhoz. 2,900 at this moment. 3,000 will be the next one. So 2.9 at this moment. Sitting still. Looking good. Máme 3,000. We have 3,000 euros. The next bid will be 3,200 euros. Příští příhoz bude 3,200 euro. At this moment 3,000. 3.2 will be the next one. 3,000 aktuálně na telefonu. Stá se pořád na všech stranách a prodáno za 3,000 kupujícímu na telefonu. Item number 3, Italian painter of the 18th century with a starting price of 400 euros. Položka číslo 3, počáteční příhoz je 400 euro. Máme 400 v sále, děkuji mnohokrát. We have 400 euros in the sales room. Next bid will be 420. Aktuálně 400 v sále, příští příhoz 420 euro. 400 euros at this moment. 420 will be the next one. Na telefonu všechno v pořádku? No. All good, perfect. A tím pádem prodáno za 400 euro. Děkuji mnohokrát. Item number 4, 18th century Venetian painter starting at 1,500 euros. Položka číslo 4 začínáme na 1,500 euro. Máme 1,500 euro, děkuji mnohokrát. We have 1,500 euros. The next bid will be 1.6. At this moment 1,500 euros in the sales room, aktuálně 1,500. Příhoz v sále, příští příhoz 1.6, thank you. Máme 1,600 euro with
máme 1700, děkuji mnohokrát, with 1.7, next bid will be 1.8, aktuálně 1700 euro, 1.7 with 1.8, máme 1800, co 1900, máme 1900, co 2000, at this moment 1.9, how about you? Položka číslo 4, aktuálně 1900 euro, 2000 euro je příští příhoz. Item number 4, 1.9 at this moment, 2000 will be the next bid. A položka číslo 4 je prodána za 1900 euro. Děkujeme. Item number 5, Jan van Goyen, starting at 5,500 euros. Položka číslo 5 začíná na 5500 euro. Item number 5, starting at 5,500 euros. That's a lot of fives. So item number 5, 5,500 euros is the starting price. Položka číslo 5 s počáteční částkou 5500. Nezdá se, že by někdo přehazoval. So we'll leave this one and move on to item number 6. Item number 6, starting at 2,000 euros, položka číslo 6 začíná na 2000 euro. 2000 euro máme, řekněme nalevo. 2000? So we have 2,000 euros over there. 2200? Už jsme se posunuli, dobrá, 2300. So I'll ask you for adjustment to 2,300 euros, 2,400 euros, 2400 euro on the live bid. So 2,4 at this moment, 2400 aktuálně, 2500 with 2.5 at this moment, 2500 aktuálně, 2600, 2600 máme 2600, so 2700. 2,600 at this moment, 2.7 will be the next, aktuálně 2600 euro, 2700 bude příští příhoz. 2.6 at this moment, 2.7, looking at you, giving that warning, a prodáno za 2600 euro. Díky moc. So item number 7, European School 17th Century Painting, starting at 1,500 euros. Položka číslo 7 začínáme na 1500 euro. Položka 7, 1500 euro je počáteční příhoz. Item number 7, 1,500 euros is the starting price. Item 7, 1.5 is starting price. Položka číslo 7, all good? All good, perfect. And there is no one, we'll move on to item number 8. Item number 8 is starting at 4,000 euros for the pair of paintings. Máme příhoz? 4,500. 4,500 online příhoz. Příští tedy bude 4,750. 4,500 at this moment. 4,750 will be the next. 4,750, thank you. 5,000 will be the next. Aktuálně 4,750 euro. 5,000 euro bude příští příhoz. So 4,750, we have 5,000, thank you. Máme 5,000. With the 5,000 euros, the next bid will be 5,5. 5,000 aktuálně, příští příhoz bude 5,500 euro. So item number 8 at this moment sitting at 5,000 euros. Položka 8 aktuálně 5,000 euro. Giving a fair warning and sold for 5,000 euros. Item number 9, Marino with sleeping child, starting at 2,000 euros. Položka číslo 9, začínáme na 2000 eurech. On the phone to Juliana. 2,500. Okay, so I'll ask you for adjustments. 2,500, 2,500, aktuální příhoz 2,600 bude příští. 2,600, máme 2,600 v sále, 2,700 bude příští příhoz. 2,7, 2,700 at this moment, 2,8 will be the next one. 2,8, we have 2,8 online again. There's a lot of bidders. 2,9, thank you. How about the situation on the phone? So, 3,000. I saw the phone first. So 3,000 on the phone, 30 po telefonu, 3,200, máme 3,200, děkuji. Co 3,400? Aktuálně 3,200 přišlo online, 3,400. Máme 3,400, děkuji mnohokrát na telefonu. We have 3,4 over the phone, 3,6 will be the next, we have 3,6, thank you. Máme 3,6, příští bude 3,8. 3,8, viděl jsem ruku první online. I saw the head first on the online bid, so 3,8. 4,000. I saw the phone first, so 4,000 over the phone, 4,000 po telefonu, příští příhoz 4,250.
We have 4,250, so the next bid will be 4,5. Aktuálně 4,250, příští příjezd bude 4,5, máme 4,5 na telefonu, děkuji mnohokrát. 4,750 bude příští. We have 4,750, next will be 5. Příští příjezd bude 5,000, máme 5,000 po telefonu, over the phone. 5,000 on the phone, 5,5 will be online. We have 5,5 online, thank you. 6,000 will be the next bid. We have 6,000 online, so 6,5 will be the next. 6,5, sold the hand first, sorry for that. So 7,000 will be the next bid. Aktuálně 6,5, 7, máme 7, děkuju, 7,000. Tady máme aktuální příhoz. 7,5, we have 7,5 tisíce online. 8, we have 8,000, thank you. 8,000, at this moment 8,5, we have 8,5, lovely. 9,000 will be the next bid. 8,5 tisíce aktuálně, 9,000, máme 9,000, příští příjezd bude 9,5. At this moment 9,000, 9,5 will be the next with 9,5. So 10,000 will be the next one. Aktuálně 9,5 tisíce, příští příjezd bude 10 000, máme 10 000. So 10,000 euros, at this moment 11 will be the next. We have 11, máme 11 000. 12 bude příští. At this moment 11, 12,000 will be the next. So 11 at this moment, we have 12,000, thank you. Máme 12 000, příští příjezd je 13. 12,000 at this moment, aktuálně 12, máme 13 000. 13 000 aktuálně, 14 000 bude příští příjezd. 13, aktuálně 14, máme 14. We have 14,000 over the phone. 15 will be the next bid. So 14,000 at this moment. Máme 14. Lovely, thank you. So 14 at this moment, 15 will be the next. Still no one. Giving a fair warning. Sold for 14,000. So item number 10, starting at 500 euros, položka číslo 10, začínáme na 500 eurech. Už vidím ruku, dáme to nováčkovi. So 900, okay. So 900 is the highest bid at this moment. Aktuálně položka 10, nejvyšší přínos 900 euro, příští přínos je 950. Aktuálně 900 euro, 950 bude příští přínos. 900 at this moment, 950, máme 950, děkujeme. 1000 euro je příští přínos, máme 1000 euro, máme 1000. Příští přínos tedy bude 1100. Máme 1100? Máme 1100, gratulujeme, díky moc. So 1100 euros at this moment, 1,200 will be the next one. 1100 at this moment in the sales room, 1200 will be the next. We have 1200, máme 1200. Máme 1300. 1300 sále, 1300 in the sales room, 1400 will be the next bid. 1300 aktuálně, 1400 bude příští příhoz. Položka číslo 10, 1300, máme 1400, máme 1400, 1500 bude příští příhoz. Máme 1500, příští příhoz bude 1600, at this moment 1500 in the sales room, 1600 will be the next bid. So 1500 at this moment, 1.6 will be the next one. Aktuálně 1500, 1600 je příští příhoz. Udělám se doleva, doprava, giving a fair warning. Prodáno za 1500 euro. Poprosím čísličko. Jo, čísličko, pardon. Děkuji mnohokrát. Item number 11, corner shirt starting at 2000 euros. Položka číslo 11 začíná na 2000 euro. How many do we have? 2100 euros. Čili položka 11, máme přínos na 2100 euro, příští přínos bude 2200. 2,2000 we have, thank you. Aktuálně 2200 euro. 2.3 will be the next one. It's above my absentee bid, so my bidder is out. So 2.3, 2.3 it is. 2300 aktuálně, 2400 euro bude příští příhoz. 2,3000 at this moment, 2.4 will be the next bid. We have 2.4, thank you. Máme 2400 euro, 2500 bude příští příhoz. 2.4 at this moment, 2.5 will be the next bid. 2,400 euros. We have 2,500 euros, thank you. Máme 2500, příští příhoz tady 2600. Aktuálně 2500, příští příhoz 2600. 2,500 at this moment, 2.6 will be the next. I will give a fair warning. And sold for 2,500 euros. Item number 12, painting starting at 2,500 euros.
Položka číslo 12 začíná na 2,5 tisících eurech. Item number 12 with a starting price of 2,500 euros. We have a bidder at 2,500 euros. Máme přihazujícího za 2,5 tisíce euro. Příští příhoz tedy 2600 euro. 2,500 at this moment. 26 will be the next. 2500 euro. Nejvyšší příhoz momentální. 2600 bude příští příhoz. So 2,5, giving a fair warning, and sold for 2,5. So item number 13, painting by Venetian master starting at 500 euros. Položka číslo 13 začíná na 500 eurech. So I'll give it to the phone bidder. So we have 500 euros on the phone. 550 will be the next bid. Položka číslo 13, máme 500 euro příhoz po telefonu, 550 bude příští příhoz, máme 550, děkuju, 600 bude příští. So 550 at this moment, 600 euros will be the next bid. Máme 600, we have 600, so 650 will be the next one. We have 650, thank you, 700 will be the next bid. 650 aktuálně, 700 činí příští příhoz, máme 700. We have 700, 750 will be the next bid. 750 bude příští příhoz. Aktuálně 700 po telefonu, máme 750 online, 800 euro bude příští příhoz. 800 euros will be the next bid. At this moment 750, 800 euros it is, 800 euros it is, 850 will be the next one. Aktuálně tedy 800 euro, 850 bude příští příhoz. 800 stále na telefonu. Still 800 over the phone, 850 will be the next. Looking at the online platforms, nothing there. Fair warning, sold for 800 euros. So item number 14, French master of the 18th century starting at 1,500 euros. Položka číslo 14 začínáme na 1500 eurech. Vidím příhoz, máme 1500 euro na telefonu a druhém, 1600 bude příští příhoz. So 1,500 euros at this moment over the phone, 1.6 will be the next bid. Item number 14, 1,6. With 1.6, thank you, 1.7 will be the next one. With 1.7, thank you, 1.8 will be the next. Aktuálně 1700, 1800, máme 1800, děkuji, 1900 bude příští příhoz. With 1.8, with 1.9, thank you, máme 1900, 2000 will be the next. We have 2000, thank you, máme 2000. 2100 bude příští příhoz, máme 2100, děkuju. Příští příhoz je 2200. So 2.1 at this moment, 2.2, we have 2.2, thank you, 2.3 will be the next. So 2.2 we have, máme 2300, we have 2.3, so 2.4 will be the next one. At this moment, 2,300 euros over the phone, 2.4 will be the next bid. Aktuálně 2300 euro, 2400 bude příští příhoz. 2400 bude příští, looking at you, 2.4 will be the next, fair warning, sold to the phone bidder, congrats. So item number 15, Italian painter of the 17th century, starting at 3,000 euros. Položka číslo 15 začíná na 3000 euro. 6,000. 6,000. Okay, so I'll ask you for adjustment. 6,000 euros is currently the highest bid. Item 15, položka číslo 15, úprava ceny na 6,000 euro díky online příhozům. A 6,000 euro to je aktuálně nejvyšší, 6,5 bude příští nejvyšší příhoz. 6,000 euros at this moment from the online bidders bidding before the auction started. So 6,5 will be the next bid. So 6,000 euros sitting still. And 6,000 euros giving a fair warning, sold for 6,000 euros. Item number 16, painting by Calvary, starting at 5,000 euros. Položka 16 začínáme na 5,000 euro. Again, 5,5? Okay, so 5,500. Ale opět další příhoz, čili položka 16, aktuálně 5,500 euro. Item 16, 5,500. The current highest bid, so 6,000 will be the next. We have 6,000, máme 6,000, děkuji mnohokrát. So we have 6,000, 6,5, 6,5 we have, máme 6,5 tisíce, 7 máme 7,000, 7,500 bude příští.
7,000 at this moment. In the sales room, 7,500. We have 7,500, máme 7,5 tisíce, máme 8 tisíc. Máme 8 tisíc, příští příhoz 8,5. 8,5. So 8,000 at this moment, 8,5 will be the next. We have 8,5, thank you, máme 8,5. Příští 9, máme 9 tisíc. 9,5 bude příští. So 9 at this moment, 9,5 will be the next one. 9 at this moment in the sales room, 9,5, with 9,5 máme 9,5, příští příhoz je 10 000 euro. 9,500 aktuálně, 10 000 bude příští. 9,5 for the online bidder, 9,5 sitting still, 9,5 tisíce, giving a fair warning, and sold for 9,500 euros. Item number 17, whole family resting, starting at 2,300 euros, počet číslo 17, začínáme na 2,300 euro. Item 17, starting at 2,300 euros. Item 17 with the starting price of 2,300 euros. Looking from left to right. Počet číslo 17, 2,300 bude příští příhoz. Again, and if there is no one interested in item 17, then we'll move on to item number 18. So painting by Antonio Bellucci starting at 4,000 euros, počet číslo 18, začínáme na 4,000 euro. We have 4,000 or more? We have 4,000, thank you. So we have 4,000 euros online, 4,250 will be the next. Aktuálně máme 4,000 euro, 4,250 máme, 4,500 euro je příští příhoz. So we have 4,250, 4,5 will be the next. We have 4,5, thank you. Máme 4,5, 4,750 bude příští příhoz. 4,500 at this moment, 4,750 will be the next. Aktuálně 4,500. Příští příhoz na položku 18 bude 4,750. So item number 18, 4,5 from the online bidder. Again, looking all over the place. Giving a fair warning, and sold for 4,500 euros to an online bidder. Item number 19, painting by Peter Paul Rubens, starting at 1,500 euros. So, more or 1,500? 1,700, okay. Počet číslo 19, poprosím o 1,9. So 1,9 thousand it is. So again, one more adjustment. 1,900 aktuálně, 2,000 bude příští příhoz tedy. So 1,9 at this moment, 2,000, máme 2,000 na telefonu, 2,000 over the phone, we have to, still with the phone, there was a lot of hands and noises, so 2,000 euros at this moment, 2.1, thank you, 2,100 aktuálně, 2,200 bude příští. 2,200, we have 2.2 thousand, 2.3 will be the next bid. 2.2 at this moment, 2.3, thank you, máme 2,300, příští 2,400. 2.3 at this moment, 2.4, we have 2.4 over the phone, thank you, 2.5 will be the next. So 2.4 thousand at this moment, we have 2,500, thank you. So 2,600 will be the next. Aktuálně 2,500 euro, 2,600, máme 2,600, 2,700 bude příští příhoz. 2,700 na telefonu, 2,800, máme 2,800 v sále, 2.8? 2.7. Is there? 2.7 is there. And 2.6. 2.6, sorry, my fault. So 2.7, my fault, sorry for that. So 2.7 online. So 2.8 on the phone. We have 2.8 on the phone, thank you. 2.8 na telefonu, 2.9 bude příští příhoz, 2.8 aktuálně, 2.8 thousand euros, we have 2.9, thank you. Máme 2,900. 3,000 bude příští příhoz. 2.9 at this moment, 3,000, 3,000 over the phone, thank you. So 3,000 over the phone, 3,200 will be the next bid. Aktuálně 3,200, máme 3,200, 3,400 bude příští příhoz. 3.2 at this moment, 3.4 will be the next. We have 3,400, thank you. We have 3.4 thousand euros with the phone bidder. 3.6 will be the next. We have 3.6 online. So 3.6 at this moment, 3.8 will be the next. So 3.6 at this moment, 3.8 will be the next. We have 3.8, thank you. We have 3.8 thousand.
Máme 3800 euro, 4000 tady bude příští příhoz. Aktuálně 3800, příští příhoz 4000, 3.8 thousand euros at this moment, 4000 will be the next one, giving a fair warning, and sold for 3,800 euros. Item number 20, accompanied with also the expert opinion, starting at 2,000 euros. Položka číslo 20, začínáme na 2000 euro. 2,000 euros? 3,200. 3,200 euro je tady aktuálně nejvyšší příhoz. So 3.2 it is at this moment, 3.4 it will be. Položka číslo 20 aktuálně 3,200 euro. 3,400, tak bude příští příhoz opět. Máme 3,400, děkuji mnohokrát. We have 3.4 thousand, 3.6 will be the next. Item 20, 3.4 over the phone from the sales room, 3.6, thank you. Máme 3,600, příští příhoz tady 3.8. So 3.6 at this moment, 3.8 will be the next one. Item 20, sitting at 3,600, položka číslo 20, s nejvyšším příhozem 3,600 euro, 3,800 tak činí příští nejvyšší. So 3.6 at this moment with the online bidder. 3.6 it is still, giving a fair warning, still with you. And 3.8, we read. Máme 3,800 euro, příští příhoz tedy 4,000. 3.8 thousand euros at this moment, 4,000, we have 4,000, thank you. Máme 4,000 euro, 4,200, tady bude příští příhoz. Položka 20 aktuálně za 4,000. Item 20, 4,000 euros is the current high bid. The next will be 4,250. Item 20, sitting still at 4,000 euros, giving a fair warning, and sold for 4,000 euros. Prodáno za 4,000 euro. Položka číslo 21, item number 21, starting at 1,500 euros. Začínáme na 1500 eurech. Please, if you have just 2 minutes, I have to increase the limit for the buyer. For some new buyer, if he asks me now. Absolutely, so I will just ask you to hold for a minute or two, as there is a new bidder for the online platform whose limit is not increased, so he is not able to. I have a question. Sure thing, go ahead. What happens to the ones that are not sold during the auction? So if there are some items not sold, then you can directly reach to us, and of course the price can be negotiated after the auction ends. Čili pro zopakování v češtině, pokud nějaká položka není prodána, tak je samozřejmě možné nás napřímo oslovit, a to skrze e-mail, s tím, že pak můžeme probrat individuální prodej mimo aukci. Jen... Proč? Pokud je zájem o nějaký nižší limit, může se jednat o položku, kde nebyl stanoven, a tak je možné nabídnout právě individuální částku ze strany případného kupujícího. All good? Okay, got it. So let's just give it a 30 seconds. Hello, my And we will see. It's not possible to increase the limit in auction time. Just if you like to use me by phone. So we ask, sorry for the delay, Now we are in sale. as there are some technical difficulties during the auction. Za technické potíže se omlouváme. Bohužel 4 aukční platformy najednou nejsou úplně nejjednodušší věc na zvládnutí. Okay, I have somebody that speak Italian here. Just give me the phone number and somebody will call you. So we will see. Yes, please. Do you have any other questions that I can ask? We've covered the after sale. Yes. So Okay, that's fine. Sorry for this, just one minute more. absolutely. Is it possible to call you again now? No. I'm on the phone. Okay. This is number 21.
Or maybe can we just make a phone bit out of that? If anyone wants, there is water, some refreshments. Signor, mi scusa, non c'è tempo ora perché siamo rimasti direttamente. Potemi dire quale luogo che il signor vuole licitare e dopo io ho massimo la telefona con me. Per muoversi. Uno. Va bene signor, buona signora per il telefono con te, vai chiamato. Arrivederci. Sì. So, all good? So, if we are ready to continue, I'm sorry. all good? So sorry for the delay, mnohokrát se mluváme za nabrané zpoždění. Čili pokračujeme, položka číslo 21, item number 21, I saw a lot of hands. 4,250. 4,250. Okay, so I'll ask you for adjustment to 4,250. V mezičase se nám naakumulovaly příhozy na 4,250, 4,500, 4,500 online, so 4,750 will be the next bid. V mezičase tedy to vyskočilo na 4,5 tisíce aktuálně, 4,750 tační příští příhoz. 4,5 at this moment we have 4,750, thank you, 5,000 will be the next bid. Aktuálně tady 4,750 euro, příští příhoz činí 5,000. Aktuálně 4,750, 5,000 bude příští příhoz na položku číslo 21. Máme 5,000, děkuji mnohokrát, we have 5,000, 5,5 will be the next. Aktuálně 5,000 v sále na telefonu, příští příhoz tak činí 5,500 euro. 5,000 euros at this moment, still in the sales room from a phone bidder, 5,5 will be the next. Aktuálně tedy 5,000, poslední OK, we have 5,5, thank you, máme 5,500 euro, 6,000 tak činí příští příhoz. Aktuálně 5,500, 6,000 tedy bude příští příhoz. 5,5 at this moment, 6,000 will be the next bid. A položka 21, aktuálně s příštím příhozem 5,500 euro. A máme poslední varování, fair warning. And we're selling it for 5,500 euros. So item number 22, the martyrdom, starting at 3,000 euros, položka číslo 22, začínáme na 3,000 euro. 3,000, okay, we have 3,000 online, thank you. So 3.2 will be the next bid. Aktuálně 3,000 euro, 3,200 bude příští příhoz. Aktuálně 3,200 máme, 3,400 tak bude příští, aktuálně 3,200, 3,400 bude příští příhoz. 3.2 at this moment, 3.4 will be the next, 3.4, thank you. 3.6 will be the next. Máme 3,400, příští příhoz je 3,600. 3.4 at this moment, 3.6 will be the next bid. Item number 22, 3.4, current highest bid. We have 3.6, thank you, máme 3,600. 3,800 tačí příští příhoz. 3,600 at this moment. 3.8, thank you, máme 3,800. 4,000 tačí příští příhoz. 3.8 at this moment, 4,000 will be the next bid. So 3.8 for the item 22, 4,000 will be the next bid. Na položce 22 bude příští příhoz 4,000 euro. Dáme poslední varování, fair warning, on the item 22 and sold for 3,800 euros.
So item number 23, Roman scroll from the second half of the 17th century, starting at 2,000 euros. Položka číslo 23, začínáme na 2,000 eurech. 2,000 euros, we have 2,000 euros, thank you. So 2,000 euros online, 2.1 will be the next bid. Aktuálně 2100 euro, příští příhoz, 2000 euro, with 2.1, thank you, máme 200. Příští příhoz tedy bude 2200. 2.1 at this moment, 2.2 will be the next bid. Item 23, we have 2.2, thank you. 2.3 will be the next. 2200 aktuálně, 2300 bude příští příhoz. 2.2 thousand euros at this moment, all item 23. 2.3, thank you. 2.3, the next bid is 2.4. 2.3 thousand euros at this moment, 2.4 will be the next one. 2.4, thank you. We have 2.4, 2.5 will be the next. 2.400. Momentálně 2.500 bude příští příhoz. 2.400. Od online přehazujícího 2.500 máme, zvedáme na 2.500. Příští příhoz je 2.600. 2.5 at this moment, 2.6 will be the next bid. 2.6, thank you. We have 2.6, 2.7 will be the next. 2.600 aktuálně, 2.700 bude příští. 2.6 thousand euros at this moment, 2.7 will be the next bid. 2.6 for dating 23. 2.600 aktuálně nejvyšší příhoz, 2.700 bude příští. A položka 23, giving a fair warning, okay. 2.7, thank you. 2.7 from an online bidder. So 2.8 will be the next bid. 2.8, thank you, we have 2.8. Máme 2800. Příští příhoz tedy rovné 3000. 2.8 thousand at this moment, 3000 will be the next bid. So 2.8, all good there? 2.8 still, 3000 will be the next. 2.9, I'm sorry for that. 2.9, okay, so in that case adjustment, so 2.9, at this moment, 3000 finally will be the next bid. We have 3000, got it. You have to wish it and then it comes true. So 30 aktuálně, nejvyšší příhoz, 3200, tak tady bude ten příští. 3000 euros at this moment, 3.2 will be the next. It's slowly climbing. 3000 euros will be the next bid. And I'm giving a fair warning and selling for 3000 euros. Item number 24, starting at 1500 euros. Položka číslo 24, začínáme na 1500 eurech, máme 1500 euro, 1600 tak činí příští příhoz. 1500 at this moment, 1.6 will be the next. Položka 24, máme 100, 1600, 1600 sále, 1700 bude příští příhoz. 1.6 at this moment, 1.7 will be the next bid. 1.6 for item 24, 1.6, 1.7 will be the next bid. Aktuálně 1600 euro, 1700 činí příští příhoz. A položka 24, giving a fair warning and selling for 1600 euros. Can I see the number, please? Díky moc, thank you. Item number 25, starting at 2000 euros. Položka číslo 25, začínáme na 2000 euro. Do you have above 2000? 2.3. Got it? So I'll ask you for adjustment to 2.3 thousand, 2.4. Thank you. We have 2.4 in the sales room. 2.5 will be the next bid. So 2.4 this moment with 2.5 online. Thank you. 2.5 it is. 2.6. We have 2.6. So 2.7 will be the next. So 2.6 it is in the sales room. 2.7. 2.7 online. We have 2.7. So 2.8 will be the next bid. Aktuální 2.7. We have 2.8 over the phone. 2.9 will be the next bid. Aktuální 2800 euro. 2.900. Máme 2.900. 3000 činí příští. 2.9 at this moment. 3000 will be the next. We have 3000. Thank you. Máme 3000. 3200 bude příští. 3200. Thank you. Máme 3200. 3400 bude příští. 3.4 will be the next bid. So 3.2 with an online bidder. 3.4 will be the next bid. If the phone bidder is out. 3.2 at this moment, aktuálně 3200 euro.
Přestup poměrně rychlý. Dáme varování, so fair warning. 3-4, we have 3-4, thank you. So apparently these warnings do work. So 3.4 it is at this moment, 3.6 it will be, aktuálně 3.400, 3.600 bude příští příhoz. So 3.4 at this moment, 3.6 it will be. Item 25 sitting at 3,400 euros. Položka 25, 3,400 aktuálně nejvyšší příhoz. Giving a fair warning and selling for 3,400 euros. Item number 26, Roman master from the 18th century starting at 1,000 euros. Položka číslo 26, začínáme na 1000 eurech. 1,000 euros is the starting price for the item number 26. Položka 26 s počáteční částkou 1000 euro. Item number 26. So item 26, looking from left to right, and to speed things up, we will move on to item number 27. Item number 27, South German painter of the 18th century, starting at 1,000 euros. S položkou 27 začínáme na 1000 eurech. 1,000, so that one first, so 1,100 will be the next. Aktuálně 1000 euro, máme 1100, máme 1100, 1200, tak bude čím příští příhoz. Máme 1200, oprava, 1.2 we have, 1.3 we have, máme 1300, 1400, tak bude příští příhoz. 1.4, thank you, máme 1400, 1500 bude příští. 1400 aktuálně, na položce 27, 1500 bude příští příhoz. 1.4 for the item 27, 1.5 will be the next, 1.4 sitting still, položka 27, máme 1500, we have 1,500 euros, 1.6 will be the next bid. Aktuálně v sále 1500, 1600 tedy příští příhoz. 1600, 1.6, thank you, we have 1.6 online, 1.7 will be the next. 1600 máme aktuálně, 1700 bude čím příští příhoz, 1600 stále online, 1.6 online, 1.7 will be the next bid. Položka 27 dáme varování, giving a fair warning, and we're selling for 1,600 euros. Item number 28, Italian master from the 14th century, 18, starting at 400 euros. Položka číslo 28, začínáme na 400 eurech. 400 euros, with 400 euros, so 420 will be the next bid. 400 euros at this moment, 420 will be the next, aktuálně máme 400 euro, 420 máme 420, 440 bude příští příhoz. 420 at this moment, 440 will be the next. We have 440, thank you. How about 460? So 440 at this moment, 460 will be the next bid. Položka 28 aktuálně 440 euro, 460 bude příští příhoz. Item 28 sitting at 440 euros, 460 will be the next bid. And number 28 at 440 euros, I'm giving a fair warning. And we're selling it 440 euros. Item number 29, Baptism of Christ in the Jordan, starting at 1,000 euros, položka 29, začínáme na 1000 eurech. Stop? Everything's okay, lovely, perfect. I was afraid of another phone call. So, item number 29, starting at 1,000 euros, apparently with no bids, but a scary phone call, položka 29, s příhozeným počátečním, který by činil 1000 euro. Item number 29 with a asking price of 1,000 euros. We are giving a fair warning and move into item number 30. Položka číslo 30 začíná na 200 eurech za pár obrazů. Item number 30 for the pair of paintings starting at 200 euros. Položka 30 začínáme na 200 eurech. Položka 30, 200 euro činí počáteční příhoz. 200 euros is
the first bid, if there is one, for the item number 30. A položka 30. Ať neprodlužujeme, item number 30. No one, so moving on to item 31. Item 31, creating the cross flow, we're starting at 5,000 euros. Položka 31 začínáme na 5,000 eurech. 8,500 euros. Čili opět máme online příhozy 8,500, máme 9,000. We have 9,000 euros. We have 9,500, máme 9,500. Kde se činí příští příhoz? Aktuálně 9,500 euro. 9,500 with an online bid at this moment. 10,000 euros will be the next one. Máme 10,000, gratulace, 10,000. 11. We have 11. So 11 it is. 12 it will be. Aktuálně 11,000. Příští příhoz je 12,000. Za položku 31. Položka 31. Aktuálně máme 11,000. 12,000, tak tedy činí příští příhoz. 11,000 euros for the item 31, setting still. 11,000 euro na položce 31. Příští příhoz by činil 12,000 euro. To byl raketový skok. A položka 31 dáme varování, giving a fair warning. And item 31 is sold for 11,000 euros. Item number 32, painting starting at 3,000 euros, položka číslo 32, začínáme na 3,000 euro. 3,000 euros it is, 3,000 euros it is online, thank you, 3.2 will be the next bid. With 3.2, thank you, how about 3.4? Máme 3,200, 3,400 je příští příhoz. Máme 3,400, 3,600 tak činí příští. 3,400 aktuálně, 3.4, with 3.6, thank you. Máme 3,600, 3,800 bude příští příhoz. Máme 3,800, 4,000 bude příští. 3.8 at this moment, 4,000 will be next with 4,000, thank you. Máme 4,000 euro, příští příhoz je 4,250. 4,000 euros at this moment, máme 4,250, 4,5 bude příští. So 4,250 at this moment, 4,5, it will be with 4,5, thank you. Máme 4,5, 4,750 bude příští příhoz. 4,5 máme aktuálně, 4,750 bude příští. Máme 4,750, 5,000 bude příští příhoz. 4,750 at this moment, 5,000 euros will be the next bid. We have 5,000 euros, máme 5,000, příští příhoz tedy 5,5. 5,000 aktuálně, příští 5,5, 5,000 euros at this moment, 5,5 will be the next one. So 5,000 euros for the item 32, with the next bid being 5,500. Položka číslo 32, aktuálně stále za 5,000 euro. Máme 5,500, we have 5,500, 6,000 will be the next bid. 5,5 it is, 6,000 will be the next one. Máme 5,500, máme 6,000, we have 6,000, 6,5 will be the next bid. Aktuálně 6,000 euro, 6,500 bude činit příští příhoz. 6,000 stále, 6,000. Highest bid, máme 6,5, we have 6,5, 7,000 will be the next bid. 6,5 at this moment, 7,000 it will be. Položka 32, 6,5 aktuálně. 7,000 bude příští příhoz. 6,5 stále. Příští příhoz činí 7,000. Item 32 at this moment still sitting at 6,500 euros. Looking from left to right. Giving a fair warning, varování. A prodáno za 6,5 euro. Prosím, děkuju. Položka číslo 33, obraz začínající částkou 1000 euro. Item number 33 is starting at 1,000 euros. Item 33 is starting with 1,000 euros, thank you. Máme 1000 euro, 1100 tak činí příští příhoz. 1,000 euros with 1,1,000, máme 1100, 1200 tak činí příští příhoz. So 1,1,000 at this moment. For the item 33, 1.2 will be the next. Máme 1200. We have 1,2,000, 1300 bude příští příhoz. Will be the next. 1.2 at this moment, 1.3 will be the next. 1,2,000 for the item 33. 1.2 it is. 1.3 it will be. I'm giving a fair warning, ale varování.
a prodáno za 1200 euro. Gratulace. Item number 34, Italian master of the 16th century, starting at 1,500 euros. Položka číslo 34, začínáme na 1500 euro. 1500 with 1.5 thousand euros, máme 1500, příští příhoz tady 1600. Aktuálně nejvyšší příhoz je 1500 euro, 1600 with 1.6, 1.7 will be the next. 1600 aktuálně, 1700 bude příští příhoz. Položka číslo 1700, děkuju. With 1.7 thousand, 1.8 will be the next. So 1.7 at this moment, 1.8 will be the next bid. 1.8, thank you, with 1.8. How about 1.9? 1800 aktuálně, 1900, tak bude příští příhoz. With 1.9 máme 1900, 2000 činí příští příhoz. 1900 momentálně, 2000 bude příští. Stále 1900, 1900 still at this moment, 2000 will be the next. We have 2000, thank you, máme 2000. Příští příhoz tady 2100 euro. 2000 at this moment, 2.1, we have 2.1, thank you. So 2.1 it is, 2.2 it will be. People in live that are asking for registration, just accept them if you ask somebody. So all technical stuff is done. So 2.1 still sitting, 2.2 will be the next bid. Položka 34 stále za 2100 euro, 200 příští příhoz. Dáme varování, warning, and sold for 2,100 euros. Item number 35, painting by Italian master from around 1470 to 1500, starting at 6,000 euros. Do we have 6,000 or do we have more? 10,000. We have 10,000 euros. So I'll ask you to adjust. 10 000 aktuálně, 11 000 euro, tak činí příští příhoz. Položka 35, 11 000, máme 11 000. We have 11,000. 12, we have 12,000. 13 will be the next. We have 13, thank you. Máme 13 000, máme 14 000. Co 15? So 14 at this moment, how about 15? We have 15? We have 15, thank you. How about 16? Máme 15 000, příští příhoz 16 000. We have 16, máme 16 000 euro. 16,000 euros at this moment. How about 17? 16,000 at this moment for the item 35. We have 17,000, thank you. Máme 17 000. Příští příhoz tak 18, máme 18 000. Co 19? 18 000 aktuálně za položku 35. 19 činí příští příhoz. 18,000 euros for the item 35. 19 will be the next bid. We have 19, thank you. And so 19 it is, 20 it is. So we finally reached the 20,000 mark. 20 000 aktuálně za položku číslo 35. 22 000, tak činí příští. Máme 22 000. 22,000 euros. We have 24. Máme 24 000. Co 26? 24 aktuálně. 26 000 činí příští příhoz. 24,000. We have 26,000. We have 26,000 euros for the item 35. 28. Thank you. We have 28. 28 000 euro. 30 000 tak činí příští příhoz. 28 at this moment. 30. Still 28. I thought I saw the hand. We should cross that mark. So 28,000 it is. 30 finally. So another mark crossed. So 30,000 at this moment. 32. We have 32. It's climbing slowly, but climbing still. So 32,000 euros at this moment. Položka 35. Aktuálně na 32 000. 32 000 aktuálně za položku 35. 34 000 tak činí příští příhoz. So 32,000 euros at this moment. 34 will be the next one. We have 34,000. Thank you. Máme 34 000 překvapení v sále. 36. We have 36,000. 36 it is. 38 it will be. Aktuálně 36 000. 38 000 bude činit příští příhoz. 36 at this moment. 38. There's quite some battle of eyes. 36 it is. 38. We have 38. Máme 38 000. 40 000. Máme 40 000. We have 40,000 euros.
42 will be the next bid. Aktuálně 40 000 euro za položku 35. 42, tační příští příhoz. Položka 35, aktuálně 40 000 euro. 42, máme 42, 42. It is, 44 will be the next bid. So, we have 44, thank you, máme 44 000. 46, tační příští příhoz. 44,000 at this moment. 46 will be the next one. We have 46, thank you. We have 46. How about 48? 46,000 euros at this moment. Aktuálně 46 000 euro, 48 000. Činí příští příhoz. 46 at this moment. 48 will be the next one. So 46,000 euros sitting still. Took quite some time. So I'm giving a fair warning to all parties. 46 000 aktuální, poslední varování. A prodáno za 46 000 euro. Congratulations. So item number 36, starting at 2,000 euros. Položka číslo 36, začínáme na 2,000 eurech. Položka 36, počáteční příhoz činí 2,000 euro. Item 36, with a starting price of 2,000 euros. So 2,000 euros is the starting price for item 36. It already got dark outside, so 36, 2,000 euros is the starting price. And if there is no one for this item, we're moving on to 37. Item 37, Italian Master, starting at 3,000 euros. Položka 37, přesouváme se. A počáteční příhoz činí 3,000 euro. 3,000, we have 3,000 euros. Thank you. So the next bid will be 3,200. So item 37, at this moment, at 3,000 euros, the next bid will be 3,200. Item 37, currently sitting at 3,000 euros. The next bid being 3,2. Položka 37 aktuálně za 3,000 euro. 3,200 tační příští příhoz. Item 37, 3,000 euros at this moment, giving a fair warning, and sold for 3,000 euros. Item number 38, starting at 1,500 euros. Položka 38 začínáme na 15 eurech, ale 1500 nalevo, tím pádem 16 tam na mém levo. 1,6, thank you. Čili položka 38 aktuálně 1,600 euro, 1,700 tační příští příhoz. 1,6 at this moment. 1,7, we have 1,7, thank you. 1,8 will be the next one. 1,700 euros at this moment, 1,8 will be the next bid. Aktuálně 1,700 euro, 1,800. Tak bude činit příští příhoz. Aktuálně 1,700 euro. 1,800 činí příští příhoz. Položka 38. Dáváme varování, fair warning, on item 38. And selling for 1,700 euros. Item number 39, Guinness School from the 17th century, starting at 2,500 euros. Položka 39, začínáme na 2,500 eurech. 3,000 euros. 3,2? 3,200. Máme 3,200 v sále, 3,400, máme 3,400, we have 3,4, 3,6, we have 3,6, 3,8, we have 3,8, máme 3,800, 4,000 takční příští příhoz. Máme 4,000, díky mnohokrát, we have 4,000 euros, 4,250 will be the next bid. Aktuálně 4,000 v sále, 4,250 takční příští příhoz. 4,000 euros at this moment, 4,250 will be the next one. 4,000 euros at this moment, 4,250 will be the next. That was a record climb. So 4,000 euros at this moment for item number 39. Aktuálně 4,000 euro za položku 39. Příští příhoz 4,250. Dáváme varování, fair warning, and sold for 4,000 euros. Congrats.
Item number 40, starting at 3,000 euros. Položka 40 začínáme na 3,000 euro. 3,000? 3,200 euros. We have 3,2 thousand euros online, 3,4 will be the next. Aktuálně 3,200 euro, 3,400, máme 3,400, 3,600 bude příští, máme 3,600. 3,6 we do have over the phone, 3,8 will be the next. We have 3,8, thank you. Máme 3,800, 4,000 tační příští příhoz. 4,000, máme 4,000 na telefonu, 4,250 příští. 4,000 euros at this moment, 4,250 will be the next bid. We have 4,250. 4,5. We have 4,5 online. Máme 4,5 po telefonu, online 4,750. We have 4,750 over the phone. So 5,000 euros will be the next bid. Aktuálně 4,750 na telefonu, 5,000 euro činí příští příhoz. 4,750. We have 5,000 euros. It was first in the sales room. 5,000 euros in the sales room. 5,5 will be the next. We have 5,5 over the phone. Thank you. 6,000 will be the next bid. Aktuálně 5,500 euro, 6,000 tak činí příští příhoz. 5,500. 6,000 will be the next bid. We have 6,000 euros. 6,5 will be the next. Aktuálně 6,000 euro, 6,500 činí příští příhoz. Aktuálně 6,000 euro v sále, 6,5 činí příští. 6,5 over the phone, máme 6,5 po telefonu, 7,000 euro činí příští příhoz. 6,5 over the phone, 7,000 will be the next bid. 6,5 with 7,000, máme 7,000. 7,000 aktuálně, 7,500 tak činí příští příhoz. Máme 7,500 po telefonu, 8,000 bude příští. 7,500 over the phone, 8,000 will be the next bid. 7,5 it is, 8,000 will be the next one. We have 8,000 online, that was a surprise. So 8,000 euros online, 8,5 will be the next bid. We have 8,5 over the phone, máme 8,500 euro po telefonu, 9,000 tak činí příští příhoz. 8,5 over the phone, 9,000 will be the next bid. Item 40 at this moment at 8,500 euros, with the next bid being 9,000. Položka 40, aktuálně 8,500 euro, 9,000 činí příští. Máme 9,000, máme 9,000, 9,500 činí příští příhoz. We have 9,000, we have 9,5, we have 9,5 over the phone, 10,000 will be the next. Aktuálně 9,500 euro, 10,000 euro. 10,000, we have 10,000, máme 10,000. 10,000 online, 11,000 činí příští. 10,000 euros at this moment, 11,000 it will be. So 10,000 euros at this moment, 11,000 euros will be the next bid. Aktuálně stále 10,000. Příští příhoz stačí 11, máme 11,000. We have 11,000 over the phone, 12,000 euros will be the next bid. So 11 at this moment, 12 will be the next one. Máme 11,000 na položce 40, 12,000 euro, tak činí příští příhoz. 11,000 euros at this moment, 12,000 will be the next bid. Looking from left to right. Item number 40, I'm giving a fair warning. Varování poslední. A prodáno za 11,000 po telefonu. So item number 41, starting at 6,000 euros, položka 41, začínáme na 6,000 eurech. 7,500, 7,500 on the phone. So we have 7,500 on the phone, 8,000 will be the next bid. We have 8,000 euros online, thank you, 8,500 will be the next. So 8,000 at this moment, with 8,500 on the phone, thank you, 9,000 will be the next bid. So 8,500 it is, 9,000 it will be. So 8,000 euros, 500 over the phone, 9,000 euros will be the next. 9,000, thank you, with 9,000 with an online bidder, 9,500 will be the next bid. 9,500, we have 9,500 over the phone, 9,500 it is. 10,000, we have 10,000, máme 10,000. 11, we have 11, máme 11,000. Příští tak činí 12. 11 it is at this moment, 12,000 will be the next bid. So 11 it is, 12 it will be.
We have 12, saw that one first, sorry for that. So 12,000 euros it is, 13 will be the next bid. So 12,000, aktuálně 12 tisíc, 13 tisíc, čím příští příhoz. 12,000 at this moment, 13,000 euros will be the next bid. 12 sitting still. 12,000 euros for the item 41. So 12,000 is still, 13 will be the next. 13? 13,000. We have 13,000 euros on the phone. Máme 13 tisíc po telefonu, 14 tisíc, tak čím příští příhoz. 13 at this moment, 14 will be the next one. 13 sitting with a phone bidder. We have 14. Máme 14 tisíc. 14,000 euros at this moment. 15,000 will be the next bid. 14 tisíc aktuálně, 15 tisíc tační příští příhoz. 14,000 euros at this moment for item 41. Next bid being 15,000. 14,000 euros, item 41. Giving a fair warning. And item 41 is sold for 14,000 euros to a phone bidder. So item number 42, starting at 2,500 euros. Položka 42, začínáme na 2,5 tisících eurech. Položka 42, začínáme na částce 2,500 euro. Item 42, starting at 2,500 euros. Položka 42, začínáme na 2,5 tisících eurech. Položka 42, item 42, with a starting price of 2,500 euros. So again, I will look from left to right. And if there is no one, pokud někdo nechce přes na položku 42, dávám varování. A položka 42, přesouváme se tedy na položku 43. We're moving on to item number 43. Item number 43, starting at 1,500 euros. Položka 43, začínáme na 1500 eurech. Viděl jsem tam ruku první. 1500? We have 1,500 euros. 1.6 will be the next bid. 1,500 euros. 1.6 with 1.6. 1.7 will be the next bid. 1.6 it is. 1.7 will be the next. Aktuálně 1,600 euro. Na online platformě je 1,700. Tak bude příští máme 1,700 with 1.7 thousand. 1.8 will be the next bid. 1.8 with 1.8 máme 1,800. 1,900, tak čím příští příhoz. 1.8 it is. 1.9 will be the next bid. With 1.9 máme 1,900. Máme 1,900 euro. Příští příhoz činí 2,000. Máme 2,000. We have 2,000 euros. The next bid will be 2.1 thousand. 2,000 euros it is at this moment. 2.1 will be the next. Aktuálně 2,000 euro. Příští příhoz činí 2,100. 2,000 euros for the item 43. Next bid being 2,100. Na položce 43 dáváme varování. Giving a fair warning. And selling for 2,000 euros. Item 43, Italian master from the 17th century. Položka 44, začínáme na 4,000 euro. Položka 44, máme 4,000. We have 4,000 euros on the phone, thank you. 4,250 will be the next one. Aktuálně 40 euro po telefonu, 4,250, tak bude příští příhoz. Aktuálně 4,000 euro. Přihazící po telefonu, we have 4,250, thank you. Máme 4,250, 4,500, tak činí příští příhoz. 4,5, máme 4,5 po telefonu, 4,5 it is. 4,750 will be the next one. Aktuálně 4,500 euro, 4,750, tak příští, máme 4,750, we have 4,750, 5,000 will be the next bid. Příští příhoz činí 5,000 euro. Aktuálně 4,750, 5,000, máme 5,000 po telefonu, we have 5,000 over the phone, 5,5 will be the next. 5,000 euros it is, aktuálně 5,000 euro, 5,5 bude příští příhoz. 5 at this moment still with a phone bidder. 5,5 will be the next bid. Aktuálně stále 5,000.
Příští příhoz činí 5500 euro. Položka 44. Dáváme varování, giving a fair warning and selling for 5,000 euros to a phone bidder. Item number 45, starting at 1,000 euros, položka 45, začínáme 1000 eurech. Viděl jsem ruku, děkuji, máme 1000 euro, 1100, tak bude příští příhoz. Item 45, 1,000 euros at this moment, 11,000 will be the next one. Položka 45, aktuálně nejvyšší příhoz máme 1000 euro, 1100, tak činí příští příhoz. 1,1, máme 1100 euro, 1200, máme 1200, we have 1,200 euros, máme 1200, příští příhoz tak činí 1300 euro. 1,200 at this moment, 1,300 will be the next. Aktuálně 1200 euro, 1300 euro činí příští příhoz. Položka 45, aktuálně příhoz 1200 euro, 1300 činí příští příhoz. Dáme varování, giving a fair warning a prodáno za 1200 euro. Gratulujeme. Položka 46 začínající na 1500 eurech. Item number 46 starting at 1,500 euros. Položka 46 začínáme na 1500 eurech. Item number 46 starting at 1,500 euros. Děkuji mnohokrát. So item 46 with a asking price of 1,500 euros. Lovely, thank you. Tak. Super, čili položka 46, pokud se v krátké picí pauze nikdo nenašel, tak se přesuneme na položku 47. Moving on to item number 47. Which is starting at 800 euros. Začínáme na 800, máme 800, děkujeme mnohokrát, 850 začíní příští příhoz. Aktuálně 800 euro za položku 47. Item number 47 currently at 800 euros. 850 will be the next bid. Položka 47 aktuálně 800 euro s online časujícím 850 tak činí příští příhoz. 800 euros it is, 850 will be the next one. We have 850, máme 850, máme 900, co 950. We have 900 euros, 950 will be the next one. 900 euros, 950, we have 950, 1000, máme 1000, we have 1000, 1100 will be the next. Aktuálně 1000 euro, příští příhoz činí tak 1100, 1000 at this moment, 1100 will be the next one. Aktuálně tedy 1000 euro, příští příhoz tak činí 1100. Aktuálně stále 1000 euro. Položka 47, I'm giving a fair warning, hárování. A prodáno za 1000 euro. Gratulace. Item number 48, starting at 7,000. 3,000, okay, I do have wrong price in my notes. So item 48, starting at 3,000 euros, položka 48 začínáme na 3000 eurech. That was quite a mistake. So item number 48, with a, compared to my notes, discounted starting price at 3,000 euros. So better, there should be someone for the item 48, which is starting only at 3,000 euros. Položka 48 začínající na 3000 euro. Položka 48, 3000 euro je pořádační příhoz. Kouknu se zleva, doprava a přesouváme se na další, moving on to item 49. Item 49 is starting at 1,500 euros, položka 40 začíná na 1500 eurech. Položka 49, 1500 euroční počáteční příhoz, 1,500 euros, that is the starting price for item number 49. Item 49, starting at 1,500 euros, položka 49, začínáme na 1500 eurech. Položka 49, pokud se nikdo nenachází, tak se přesouváme. Položce 50, moving on to item number 50, which is starting at 15,000 euros. Položka 50, začínáme na 15 000. 15 000, 17 or 70?
17, okay, got it. So item number 50 currently at 17,000 euros. Položka 50 aktuálně na 17 000 euro. Příští příhoz tak činí 18 000. Aktuálně ten nejvyšší příhoz na položce 50 činí 17 000. 18 000. Máme 18 000. We have 18,000. 19 will be the next. 18,000 euros at this moment. 19,000 euros will be the next one. Aktuálně 18 000 euro. 19 000 činí příští příhoz. 18,000 euros at this moment. 19 will be the next one. Dáváme varování, giving a fair warning. And selling 19, got it. Fortunately, it was done before I finished. So 19,000 euros at this moment for item number 50. Položka 50 aktuálně na 19 000. Máme 20. Máme 20 000. So 20,000 euros for item number 50. 22,000 euros is the next bid. Aktuálně 20 000 euro. Příští příhoz činí 22 000. 20,000 euros at this moment. 22,000 will be the next one. So 20,000 euros for item number 50. 22 will be the next bid. Item number 50. Giving a fair warning. Dáme poslední varování, nebo 50. And sold for 20,000 euros. Item number 51, Roman Caravaggio starting at 5,000 euros. Položka 51 začínáme na 5,000 euro. With above 8,000 euros. I'll ask you for adjustments. 8,000 euros is the current highest bid. 8,000 euro činí aktuálně nejvyšší příhoz. Díky příhozům předešlým na jiných aukčních platformách. Aktuálně 8,000 euro, 8,000 euros for the item 51. 8,5. At this moment, the highest bid, 9,000 euros it is. Máme 9,000. 9,500 činí příští příhoz. 9,5. Máme 9,500. 10 000 začíní příští příhoz. 10. Máme 10 000 euro. 10,000 euros it is. 11,000 will be the next bid. So 10,000 euros at this moment. 11,000 euros will be the next bid. We have 11. Thank you. Máme 11 000. We have 11. 12,000 will be the next bid. Aktuálně 11 000, 12 000 začíní příští příhoz. Aktuálně 11 000, 12 000 euro. Máme 12 000, we have 12,000 euros. How about 13? 12,000 euros it is. Do we have someone at 13,000 euros? Položka 13,000. So 13,000 euros it is. 14,000 will be the next bid. Položka 51, aktuálně 13 000 euro, 14 000, tační příští příhoz. Máme 14 000, we have 14,000 euros, 15,000 will be the next bid. Aktuálně 14, příští příhoz 15 000. 14,000 euros at this moment, 15,000 will be the next bid. Položka 14 000, 51, aktuálně za 14, příští příhoz 15, máme 15, we have 15, 15 máme, 16, snad budeme mít. 15,000 euros it is at this moment. 16,000 euros is going to be the next bid. So 15,000 euros it is. 16. We have 16,000 euros. We have 16 at this moment. Next bid is 17,000. Aktuálně máme 16 000 euro. Příští příhoz činí 17 000. Aktuálně 16 000. 16,000 euros at this moment. Still sitting at 16,000 euros. So still 16 for item 51 of 17. We have 17,000. Máme 17 000. 17 máme aktuálně. 18 000 činí příští příhoz. 17 000 aktuální nejvyšší příhoz at this moment 17,000 euros. 18,000 will be the next bid. So 17 at this moment. We have 18. Máme 18 000. So we have 18,000 euros. 18 we do have. 19 will be the next bid.
Aktuálně máme 18 000 euro. 19 000 je příští příhoz. So 18,000 euros still for the 1851. 19,000 euros will be the next one. 1851, I'm looking into my notes, looking from left to right, giving a fair warning. Položka 51, poslední varování. And we're selling it for 18,000 euros. Item number 52, starting at 3,500 euros. Položka 52. Začínáme 3,5, máme 3,5 tisíce. Máme 3,5 tisíce euro. 3,700 činí příští příhoz. 3,7, máme 3,700 euro. 3,900 činí příští příhoz. 3,7 at this moment, 3,9, we have 3,9, thank you, máme 3,900. 400 činí příští. 400, máme 400. 4,350 činí příští příhoz. So 4,100 euros at this moment. 4,350, máme 4,350. 4,600, máme 4,600, děkuji mnohokrát. 4,600 máme aktuálně. 4,850, máme 4,850, děkuji mnohokrát. 5,100, máme 5,100, děkuji. 500 máme, 5,600 je příští. 5,1 at this moment. 5,6 it will be. 5,1, máme 5,1. Máme 5,1. Máme 5,1. Děkuji za překlad. That's yours, to je vaše, that's yours, exactly. So 5,1 it is. 5,6 will be the next bit. So 5,1 at this moment. Aktuálně stále 5,100. Položka 52. Still with you. 5,600, máme 5,600. 600, máme 600. With you, 6,1. We have 6,1 with the sales room. 6,6 will be the next. Aktuálně 600. 6,600 činí příští příhoz. 6,100 euros in the sales room. 6,1 it is. 6,6 will be the next bit. 6,1 still. Aktuálně stále 6,100 v sále. 6,600 činí příští příhoz. 6,100 máme v sále, dáváme varování. Giving item 52 sold for 6,100 euros. Congratulations. Item 53 starting at 1,500 euros. Položka 53 začínáme na 15 eurech. Děkuji mnohokrát, máme 1500 euro. 1600 tační příští příhoz. 1,6, with 1,6 máme 1600. 1700 tační příští příhoz. 1,6 máme 1700 máme 1700, děkuji mnohokrát. 1800 tační příští příhoz. So 1700 at this moment. 1,8 will be the next one. 1,8 with 1,8 online, thank you. Máme 1800 euro. 1900 činí příští příhoz. 1,800 euros with 1,9, thank you. Máme 1900 euro. 1,9 over the phone. 2,000 euros will be the next bid. Item 53. We have 2,000 euros, thank you. Máme 2000 euro. 200 činí příští příhoz. Aktuálně 2000. 200 činí příští příhoz. At this moment online, 2,000 euros, 2,1 will be the next bid. We have 2,1, máme 2100 euro. We have 2,1 thousand. 2,2 thousand will be the next bid. So 2,1 thousand euros at this moment. 2,2 will be the next bid. Item 53, at this moment at 2,100 euros with an online bidder. 2,2 thousand will be the next bid. Položka 53 aktuálně stále na 2100 eurech. Dáváme varování, giving a fair warning on the item 53 and selling for 2,100 euros to an online bidder. Item number 54, starting at 2,500 euros. Položka 54 začínáme na 2,5 eurech. So still live. Item 54, starting at 2,5. We have 2,5. Thank you. We have 2,5 in the sales room. 2,6 will be the next bid. 2,5. We have 2,6. 2,7. We have 2,7. How about 2,8? Aktuálně 2,700 euro. 2,800. 2,8. We have 2,8. 2,9. We have 2,9. How about 3? Aktuálně máme 2,900 euro.
Příští příhoz tedy 3000. 2.9 thousand euros at this moment still in the sales room. 3,000 will be the next bid. 2.9 thousand euros at the moment. 3,000 euros for the still life is the next bid. Still at 2.9 thousand. Still at 2.9. Item 54, still sitting at 2.9 thousand, giving a fair warning. Still with you. Fair warning is given and sold for 2.9 thousand euros. Congrats on that. So item number 53 is starting at 8,000 euros. Položka 55 začínáme na 8,000 eurech. 8,000 euros it is. 8,000 it is. So we have 8,000 euros with a phone online bidder 8.5. We have 8.5. Máme 8,500. 9,000 will be the next. So 8,500 at this moment. Aktuálně 8,500 euro. 9,000 tační příští příhoz. Aktuálně 8,500. 9,000 bude. Aktuálně 8,500. Příští příhoz činí 9,000 euro. So item number 55. At this moment 9,000, thank you. 9,000 euros it is. Aktuálně euro. 9,500 příští příhoz. Položka 55 aktuálně na 9,000 eurech. Item 55 at this moment at 9,000 euros. 9.5 will be the next bid. Item number 55 at this moment at 9,000 euros. I'm giving a fair warning. Dáváme varování na položce 55 and sold for 9,000 euros. Item number 56 is starting at 1,500 euros. Položka 56 začíná na 1,500 eurech. Položka 56, 1,500. Máme, we have 1,500, thank you. Máme 1,500 euro. 1,600 byl příští příhoz. So 1,500 euros at this moment. 1,6 with 1,6. Máme 1,600. 1,6 we do have. 1.7 will be the next. With 1.7, thank you. With 1.7, 1.8 will be the next. So 1.8 with 1.8. How about 1.9? Aktuálně máme 1800. 1.8 at this moment. 1.9 will be 1.9, thank you. With 1.9, how about 2,000? 1,900 at this moment. 2,000 euros will be the next bid. 1.9 thousand. Still. Aktuálně stále 1900 euro. 9,000 tak bude činit příští příhoz. 1,900 for the item 56. Giving a fair warning. And item 56 is sold for 1,900 euros. Item number 57 is starting at 3,000 euros. Položka 57 začínáme na 3,000. 3,000 euros, thank you. Máme 3,000 euro. 3,200 tační příští příhoz. So item, we have 3.2, thank you. Máme 3,200. 3,400 tační příští příhoz. 3.2 at this moment. 3.4 will be the next bid. 3.2 at this moment. Položka 57 aktuálně 2,000 euro. Příští příhoz činí 3,400. 3.4, thank you. Máme 3,400. Příští příhoz je 3,600. So item 57 at this moment at 3,400 euros. Next bid being 3,600. Položka 57 aktuálně za 3,400 euro. 3,600 příští příhoz. So 3.4, I'm giving a fair warning on the item 57. And we are selling it for 3,400 euros. Item 58, Dutch painter of 17th century, starting at 1,000 euros. Položka 58 s počáteční částkou 1,000 euro. So 1,000 euros. The item 58. Item 58 with a asking price of 1,000 euros. Položka 58. Počáteční bid činí 1,000 euro. Položka 58.
Pokud zde není zájem, if there is no interest, we'll move on to item number 59. Item 59 is starting also at 1000 euros. Položka 59 tak opět začíná na 1000 eurech. Item number 59 is starting at 1000 euros. Item 59, 1000 euros is the starting price. And item 59, again, if you're interested, please put your bid up. If not, we will move on to item number 60. So moving on. After this lot, we will take a small 5 to 10 minute break. Čili po položce 60 si dáme krátkou 5 až 10 minutovou pauzu. Počáteční částka činí 1000 euro. Item number 60, 1000 euros is the starting price. Item 60, 1000 euros is the starting price for this one. U položky 60, aktuálně tedy na 1000 eurech. Pokud není zájem, tak se přesouvám k pauze. For sticking with us for slightly longer than 10 minutes, it was 11. Děkujeme za strpení na krátké pauze. A pokud jsme všichni připraveni, if we all are ready, then we are moving on to item number 61. Přesouváme se k položce 61 s počáteční částkou 3000 euro. Item 61 will be starting price of 3000 euros. We have 3000 euros, thank you. 3.2 will be the next bid. So 3000 euros at this moment, 3.2 will be the next. We have 3.2 at the phone, thank you. 3.4 will be the next. Aktuálně máme 3200, 3400, máme 3400. 3.4 we have, 3.6 will be the next bid. So 3.4 at this moment, 3.6, we have 3.6 on the phone, thank you. 3.8 will be the next bid. Aktuálně 3600 euro, 3800 tační příští příhoz. 3.6 at this moment, 3800 will be the next bid. Item 61, at this moment, sitting at phone bidder 3.8, we have 3.8, next bid 4000, aktuálně 3800, 4000 euro, tační příští příhoz máme 4000, 4000 we have on the phone, 4.4250 will be the next one. Aktuálně máme 4000 na telefonu, 4250 tační příští příhoz. So 4000 euros at this moment, 4250 will be the next bid. Aktuálně 4000, 4250 tační příští příhoz. So item 61, I'm giving a fair warning, and we're selling it to a phone bidder for 4000 euros. Item 62 is starting at 1500 euros. Položka 62 začíná na 1500 eurech. Item 62 is starting at 1500 euros. Položka 62, 1500 euro je počáteční příhoz. Item 62 with a starting price of 1500 euros. Tak. Položka 62. Jsme trochu zpoždění, čili se přesouváme na další. We're moving on to item number 63. Item number 63, painting is starting at 4000 euros. Obraz číslo 63 is starting at 4000 euros. So item 63 with a 4000 euro starting price for this portrait of an old man. Položka 63. Portrét s počáteční částkou 4000 euro. Item 63. If there is no one, we're moving on to item number 64, which is starting also at 4000 euros. Položka 64 začínáme na 4000 euro. We have 4000 euros, máme 4000 euro. So 4000 euros we have, 4250 will be the next bid. Aktuálně máme 4000 euro, 4250 příští příhoz. Položka 64 s aktuálním příhozem 4000 euro. A položka 64, I'm giving a fair warning. Dáváme varování a položka 64 prodána za 4000 euro. Gratulujeme. So item number 65 is starting at 1500 euros.
Položka 65 začínáme na 1500 eurech. Položka 65, 1500 euro za tento portrét s pořadní částkou 1500 euro. Portrait item number 65 is starting at 1500 euros. Tak, položka 65, item 65, looking from right to left, left to right, giving a warning and moving on to item number 66, European School, 18th century, starting at 2000 euros. Položka 66, začínáme na 2000 eurech. Položka 66, 2000 euro počáteční příhoz. Item 66 has a starting price of 2000 euros. I'm giving a warning. Dáme varování a přesouváme se k položce 67, moving on to item 67. Also starting at 2000 euros. For the St. Jerome, we have 3000 euros, máme 3000 euro. Item 67 is starting at, well, actually has the highest bid at this moment, at 3000 euros. Aktuálně 3200, máme 3200, 3.2 at this moment, 34, we have 34, máme 3400, 34 aktuálně, 36, máme 36, 38 příští příhoz, 38, we have 38, how about 4? So 3.8 we do have, máme 38, příští příhoz tady 4000. So 3.8 at this moment, 4000 will be the next bid. We have 4000, thank you, máme 4000, item 67, at 4000 at this moment, položka 67 aktuálně na 4000, 4250, we have 4250 at this moment, 4.5 will be the next bid. Příští příhoz činí 4500 euro. Item 67 at this moment at 4250, next bid being 4.5. Položka 67 aktuálně 4250, příští příhoz činí 4500 euro. Item 67 still sitting at 4250. I'm giving a fair warning. Dáme poslední varování. And sold for 4250. Item 68 starting at 800 euros, položka 68, začínáme na 800 eurech. So that one first. 800 euro, 850, máme 850, 850 we have. 900 euros will be the next one. So 850 at this moment, 900 will be the next. Aktuálně máme 850 euro s online přehazujícím, 900 euro na zdraví, budeční příští příhoz. So 850 it is, 900 will be the next one. 850 sitting still, looking to you, no bids over there. 850 stále, dáváme varování, giving a fair warning a prodáno za 850. Gratulujeme. Item number 69 is starting at 1500 euros. Položka 69, začínáme na 1500 euro. Item 69, this Italian master of the 17th century, starting at 1500 euros. Položka 69, začínáme na 1500 euro. Item 69. Item 69, with a starting price of 1500 euros, giving a warning. And moving on to item 70. German painter from the circle of Jan Kopecký, starting at 1000 euros. Položka 70, začínáme na 1000 eurech. Položka 70. Počáteční příhoz činí 1000 euro. Item 70, the starting price is 1000 euros. So item 70, with the entry bid being 1000 euros, giving a warning, and moving on to item number 71. Starting at 800 euros, položka 71, začíná na 800 euro. Item 71, starting at 800 euros. This colorway scroll, starting at 800 euros. 800, we have 800, máme 800 euro, 850 tační příští příhoz. 800 we have, 850 will be the next one. Item 71, there's already a bid of 800 euros. 850 will be the next one for the item 71.
So item 71. Položka 71 dáme varování. Item 71 we're giving a fair warning. And sold for 800 euros. Item number 72 is starting at 500 euros. Položka 72 začíná na 500 eurech. 500, máme 500. 500 we have. As said, I have a bidder, so 550 with me, with an absentee bidder. Aktuálně 550 euro se mnou. 600 euro, máme 600 euro, we have 600. 650, máme 650. 650 it is, 7, we have 700, máme 700 euro, 750 příští příhoz. Máme 750, děkuju, 800 tační příští příhoz. 750 we have, 800 will be, we have 800, thank you, máme 800, 850 tační příští příhoz. Máme 850, 900, máme 850, we have 850. The next bit 900, we have 900, thank you, 950 will be the next one. We have 950, thank you, máme 950, 1000 euro příští příhoz. 950 we have 1000, thank you, máme 1000 euro. 1100 příští, máme 1100, we have 1100, thank you. We have 1200, thank you, máme 1200 euro. 1300 euro, máme 1300 euro, co 1400 euro, máme 1300, 1300 we have, 1400 will be the next one. Máme 1400, we have 1400. 14 we have, 15 will be the next one. We have 15, thank you, how about 16? 15 we have, máme 1500, 1600 euro příští příhoz. Máme 1500 euro aktuálně, 1600 euro příští příhoz. 1500 we have, 16 will be the next one. It printed the bidding did not stop just yet, maybe just slow down. So on item 72, I'm giving a fair warning. At this moment, sitting at 1,500 euros, and it's sold for 1,500 euros. Prodáno za 1500 euro. Item number 73 is starting also at 800 euros. Položka 73 začínáme na 800 euro. Item 73 starting at 800 euros. Položka 73 začínáme na 800 euro. Položka 73, 800 euro je počáteční příhoz. Item 73, 800 euros is the starting price. I am giving a fair warning. And we're moving on to item number 74. Položka 74, počátní částka 500 euro, máme 500 euro, děkuji mnohokrát, we have 500 euros, 550, we have 550, máme 550, 600 euro příští příhoz, máme 550, 600 příští. At this moment we have 600, thank you, máme 600 euro, 650 příští příhoz na teleportrét. 600 máme, 600 we have, 650 will be the next one. Aktuálně 600 euro. At this moment 600 euros, 650 will be the next one. Item 74 at 600 euros. Položka 74, aktuálně 600 euro. Dáváme varování, giving a fair warning on this item. And it's sold for 600 euros. Item 75 starting at 2,000 euros. Položka 75 začínáme na 2000 eurech. 2,4. So 2,400 euros at this moment, 2400 aktuálně, 2,500, 2,5, thank you, we have 2,5, 2,6 will be the next one. Aktuálně 2500 euro, 2,600, tak čím příští, 2,600, máme 2,600, we have 2,6, so 2,7 will be the next. 2,6 at this moment, aktuálně 2,600, 2,700, tak čím příští, so 2,6 still, 2,6 the next bit. 2,600 euros. 2,7, we have 2,7, thank you, how about 2,8? 2,8, we have 2,8, thank you, how about 2,9? We have 2,8 thousand euros, máme aktuálně 2800 euro, příští příhoz tady 2,900. Aktuálně 2,800, příští příhoz 2,900. 2,8 at this moment, 2,9 it will be. So item 75 at this moment at 2,8 thousand euros, 2,9, thank you. Máme 2900, we have 2,9 thousand. 3,000 euros will be the next bid. So item 75, at this moment at 2,900 euros, 3,000 will be the next bid. Položka 75, aktuálně máme 2,900 euro, 3,000 euro příští příhoz.
Item 75, I'm giving a fair warning, and it's sold for 2,900 euros. Item 76, starting at only 300 euros, položka 76 začínáme na 300 eurech. Položka 76, 300 euro roční pořádečný příhoz. Item 76, starting price is 300 euros. Item 76, 300 euros is the starting price for this one. Položka 76 začínáme na 300 eurech. Pokud nikdo neví zájem, if there is no one interested in item number 76, then we will move on to item number 77, which is starting at 300 euros. Položka 77 začíná na 300 eurech. Item 77 is starting at 300 euros. Položka 77, 300 euro činí počáteční příhoz. Item 77, 300 euros is the starting price. Giving a warning. Closed for bidding, moving on to 78, starting at 300 euros. Položka 78, začínáme na 300 eurech. Item number 78, setting still without a bid. So giving a warning. Moving on to item 78, still, okay, 300 euros. We have 300 euros as a super last bid on the item 78. Máme super rychlý příhoz na položce 78, 300 euro aktuálně. 300 euro tím příští příhoz. All good? 78, exactly at 300 euros at this moment. Exactly, so I'll just give a warning to that one functioning platform. 300 it is, exactly. Start je 300 euro. Na ostatních portálech srovnáno. Pokud nikdo není, if there is no one, giving a fair warning. A prodáno za 300 euro. Gratulace. Item number 80, so finally it can be opened. So 300 euros for this one, for the set of 4 paintings. Položka 79, set 4 obrazů s pořádní částkou. 300 euros. Yeah, 800, so I just, yep, got it. My fault. As it was closed in my papers, I just was quite a bit not in the order. So item 79 at 800 euros. If there's someone, I'll give a warning as it's finally sorted out. Položka 79, 800 euro, je příhoz počáteční. Pokud zde nikdo není, if there is no one, we'll move on to item number 80, which is starting at 300 euros. Máme 300 euro, we have 300 euros, so 320 will be the next bit. We have 320, thank you. We have 320, 340 will be the next. 340 we have, máme 340, 360 čím příští příhoz. 360, 380, 380, so 400 will be the next one. Aktuálně 380, 400 euro čím příští příhoz. 400, 400, thank you. 400 euros it is, 420 will be the next one. Aktuálně 400 euro, příští příhoz 420. Máme 420, 440 čím příští příhoz. Gabi. 440, 440 euros at this moment. 460 will be the next. 460, thank you. We have 460, 480 will be the next. 480, thank you. Máme 480, 500, 500, we have 500, thank you. 550 will be the next. 550, thank you. Máme 550, 600, 600, thank you. How about 650? 650, thank you. How about 700? 700, thank you. 750? 750, thank you. 800, 800, thank you. 850? Aktuálně 800 euro. 850 příští příhoz. 800 euros at this moment. 850. It's a forgotten bit. 900 euros. So 900 it is. 950 will be the next one. So 900 euros at this moment. Aktuálně 900 euro. 950 příští příhoz. So 900 euros at this moment.
giving a fair warning. Položka 80 dáváme varování. And it's being sold for 900 euros. Item number 81, starting at 300 euros. Položka 81, začínáme na 300 eurech a já navrhuji kámenušky papír. So, who was first? Tell me. So it's free, and free? So... And free. And free as well. Okay, got it. So, let's just give it to the left-hand side. So 300 euros máme 300 euro. 320, 320. 320 it is. 340 Gabi. 340 it is. Máme 340. 60, 60 it is. 380 will be 80. We have 80. How about 400? We have 400. Thank you. 420. 420. Thank you. 440. 440 it is. 460. 460. Thank you. 480. 480. 500. 500. Thank you. 550. 550 it is. 600. 600 it is. 650. It's not with you, Gabi. 600 is not with you. No, with me? Not with you. Yeah, exactly, yeah. Okay. Yours was 550. But it's 600 now. 600. Okay. Perfect. But 650 can be yours. 650. 650 it is. Thank you. How about 7? We have 700. Máme 700, 750, 750 it is. How about 800? 800 it is. Thank you. 850, 850, thank you. 900, 900 we have. 950. 950. How about 1,000? 1,000 we do have. Máme 1000 euro. 1,100, thank you. Máme 1100, 1200. We have 1,200, thank you. How about 1.3? Yeah, let's just give it a try. But 1,200 euros for the bulldog in a suit. So 1,200 euros at this moment. 1.3 will be the next. Aktuálně 12 euro, 13 příští příhoz. Giving a fair warning. And sold for 1,200 euros. So item number 82, starting at 1,000 euros, položka 82, začínáme na 1000 eurech. Item 82, starting at 1,000 euros. Item 82, with a starting price of 1,000 euros. I'm giving a fair warning. Máme varování na položce 82. A přesouváme se, moving on to item number 83. With a starting price of 300 euros. Začínáme na 83 eurech, na 300 eurech u položky číslo 83. Čili položka 83, 300 euro je počáteční příhoz. Položka 83, item number 83, with a starting bid of 300 euros. Giving a quick warning. And moving on to item number 84, starting at 1,000 euros. 1,000, thank you. Položka 84 máme příhoz 1000 euro. 1100 tačení příští. So 1,000 euros at this moment. 1,100 will be the next bid. So 1,000 euros for the item 84. 1,100 will be the next bid. So 1,000 euros is the starting price. And highest bid 1.1 will be the next one. I'm giving a fair warning. And sold for 1,000 euros. Item 85, starting at 500 euros, položka 85. Začínáme na 500 eurech. Item number 85, starting at 500 euros. Položka 85. Počáteční příhoz činí 500 euro. Item 85 with a starting price of 500 euros. So I'm giving a fair warning for those who may be interested. And moving on to item number 86 with a starting price of 800 euros. Položka 86. Začínáme na 800. 800? 850. So we have 850, thank you. Máme 850 euro. 850 it is. 900, we have 900, thank you. Máme 900 euro.
900 it is, 950 will be the next one. With 950 máme 950 euro, 1000 euro tační příští příhoz. Aktuálně 950, 950 at this moment, 1000 will be the next one. 950 je, 1000 bude příští. Položka 86, aktuálně stále na 950 euro, 1000 euro činí příští příhoz. I'm giving a fair warning. 1000, máme 1000 euro, 1000 it is, 1.1 will be the next. 1.1, thank you. With 1.1, that was a surprise, did not hear a voice for quite some time. So 1.1 it is, aktuálně 1100 euro, 1200 tační příští příhoz. 1200, 1.2 it is. How about 1.3, Matthew? So 1.2 at this moment, 1.3 is the next bit. Item 86, položka 86, aktuálně 1200 eurech. Vydáme varování, I'm giving a fair warning. 1.3, thank you. 1.3 it is, 1.4 will be the next. So 1.3 at this moment, for item 86, 1.4 will be the next bit. Item 86, at this moment still sitting at 1,300 euros. Položka 86 stále nám sedí na 1300 eurech. Příští příhoz činí 1400 euro. So item 86, I'm giving a fair warning, another one, and it's sold for 1,300 euros. Item 87 is starting at 800 euros. Položka 87, začínáme 800 euro. 800, 800, thank you. So we have 800 euros online, 850 will be the next bid. Aktuálně máme 800 euro, 850 tační příští příhoz. Položka 87, item number 87 at this moment at 800 euros. Next bid being 850. So item number 87, položka 87 stále na 800 euro. Vydáme varování, giving a fair warning to all the bidders, and it's sold for 800 euros. Item number 88 is starting at just 100 euros. Položka 88, začínáme na 100 eurech. Item 88, with 100 euros starting price. 100 euros, thank you. 100 euros it is, 110 is the next bid. Aktuálně máme 100 euro, 110, tak činí příští příhoz. Na položce 88, aktuálně 100 euro, 110 je příští příhoz. Item 88, 1000 euros is the highest bid at this moment, 110 will be the next one. So item 88, I'm giving a fair warning, and it's sold for 100 euros. Item number 89 is also starting at 100 euros. Položka 89. Začínáme na 100 eurech. Položka 89. 100 euro je pořádační, máme 100 euro. 100 euro jsme slyšel, děkuji mnohokrát. 110 tační příští příhoz. 100 euros it is, 110 will be the next bid. With an online bidder at 100 euros. Aktuálně stále 100 euro. 110, máme 110. Co 120? 100 euros and then it is. 120 will be the next bid. Aktuálně 110 euro. 120, máme 120 euro. Co 130? Máme 120. 120 at this moment. 130 will be the next bid. So item number 89, still at 120 euros. Giving a fair warning. Dáme varování a prodáno za 120 euro. Gratulujeme. Good. Item number 90. Starting at 500 euros for the pair of paintings. Položka 90. Za pár obrazů začínáme na 500. Máme 500, máme 500. Příští příhost činí 550. Item number 90. 500 euros at this moment. 550 will be the next bid. So item number 90, 500 euros, currently the highest bid. 550 will be the next one. So item number 90,
Položka 90, I'm giving a fair warning. Dáváme varování. A prodáno za 500 euro. Gratulujeme. So item number 91 for the pair of paintings starting at 1,800 euros. Položka 91. Začínáme na 1800 eurech. Máme 1800, 1800 we have. With 1800, 1900 will be the next bid. Aktuálně máme nejvyšší příhoz 1800 euro. 1900 tační příští příhoz. So 1,800 euros it is at this moment. With a phone bidder. 1.9 will be the next bid. Položka 51. I'm giving a fair warning. And sold for 1,800 to a phone bidder. So item number 92, Lake Lucerne, starting at 1,000, 1000 euro, máme 1000 euro. 1,000 euros we have, 1.1 will be the next. 1.1, thank you, máme 1100, 1200 začíná příští příhoz. Máme 1200, děkujeme. 1300 začíná příští. 1.2 thousand euros at this moment. 1.3, with 1.3 máme 1300, co je 1400. Aktuálně máme 1300. 1.3 at this moment. 1.4 will be the next one. Aktuálně 1300 a 1400 čím příští příhoz. Jdeme varování. Máme 1400, máme 1400, 1500 tak činí příští příhoz. 1.4 at this moment, 1.5 with 1.5, thank you. Máme 1500, co 1600. Aktuálně je 1500 euro. Příští příhoz činí je 1600 euro. 1.5 at this moment. Máme 1600. Máme 1600. Příští příhoz 1700. 1.6 at this moment, 1.7 with 1.7 máme 1700. Co 1800. Aktuálně tedy 1700 euro. 1.8 thousand euros at this moment. Yeah, 1.7 my fault. 1.7, 1.8 will be. Aktuálně 1700, 1800, tedy čím příští příhoz. Za chybu se mluvám. Čili 1700 aktuálně. 1800, máme 1800. 1.8 thousand at this moment. 1.9 will be the next bid. Aktuálně 1800 euro. 1900, tedy činí příští příhoz. 1.8 at this moment. I'm giving a fair warning. Dáme varování. A položka 92, item 92 is sold for 1,800 euros. Item number 93, saw you, thank you. Starting at 300 euros, položka 93, začínáme na 300 eurech, máme 300 euro, děkuju. So 300 euros we have, 320 will be the next bid. We have 320, thank you, máme 320. Co 340? Máme 340, omlouvám se, že jsem první. 340 máme, 360 příští, máme 360, děkuji mnohokrát. 380, máme 380, 380 we have at this moment. 400, thank you, máme 400. 400 at this moment, 420, máme 420, we have 420. 440 will be the next. 440, thank you. 440 at this moment, 460 will be the next. Aktuálně 440 euro, příští příhoz 460. Aktuálně 440 euro, 460 příští příhoz. Item 93, 440 euros at this moment, 460 will be the next bid. I am giving a fair warning. Ale 460, 460 it is, thank you. 480 akční příští příhoz. So 460 it is, 480 it will be. Položka 93 aktuálně na 460 euro. Item 93 at this moment at 460 euros. So item number 93. I am giving a fair warning, vydáme varování. And it's sold for 460 euros. Item number 94, starting at 300 euros. Položka 94, začínáme 300. 300. 300 it is, máme 300 euro. 320 akční příští příhoz. So 300 it is. 320 will be the next. Aktuálně tedy 300 euro.
a 320 činí příští příhoz. At this moment, item number 94 is still sitting at 300 euros with an online bidder. Next bid, 320 euros. Položka 94 stále na 300 euro. Vydáme varování. I'm giving a fair warning. And we are selling it for 300 euros. Item number 95, landscape, starting at 300 euros. 320? 340. Máme 340 with 340 euros over there. 360 will be the next one. So 340 at this moment, aktuálně 340 euro, 360 příští příhoz. Položka 95, aktuálně na 340 euro. 360, thank you, máme 360, co 380. Aktuálně mám 360 na jiné platformě. 380, máme 380. 380, we have 400 will be the next bid. Aktuálně máme 380. 400 euro, tak činí příští příhoz. 380 at this moment. 400 will be the next bid. Položka 95, aktuálně na 380 euro. 400, 400, we have 400, máme 400 euro. Co 420? Aktuálně máme 400 euro. 420, tak činí příští příhoz. Položka 95, item number 95, 420, thank you. We have 420. Again, good to hear you. So 420 it is, 440 it will be. So 420 at this moment, aktuální 420 euro, 440, máme 440 euro. So 460, how about 460? Momentálně na 460, 460 it is, thank you. Máme 460, co tedy 480? Aktuálně 460, 480 činí příští příhoz. 480, máme 480, máme 480 tamto, tím pádem ale máte furt šanci za 500. Čili 480, 500, máme 500. So 500 euros it is. It's slowly climbing there. So 500 euros at this moment. 550 will be 550. Máme 550. Tím pádem 600 euro je příští příhoz. 550 at this moment. 600 euros will be the next one. Item 95. At this moment at 550 euros. 600 will be the next bid. Položka 95 aktuálně na 550 euro. Vydáme varování. I'm giving a fair warning. And it's being sold for 550 euros. Matouš. Yeah. So item number 96, položka 96, starting at 300 euros, začínáme na 300 euro. Položka 95, 6, s trvalcí částkou 300 euro. Položka 96, 300 euro, činí počáteční příhoz. Item number 96, with a starting bid of 300 euros, I am giving a fair warning. Vydáme varování. A položka 96, item number 96, it's closed for bidding. Moving on to item number 97. Starting at 300 euros, začínáme na 300 euro. Máme 300 euro, děkuji mnohokrát. We have 300 euros right over there. 320 is the next bid. 320, máme 320. So 340. So we have 320 at this moment. 340 will be the next. We have 340, thank you. Máme 340. So 360. 300, I saw her first. So 360 it is. 380 will be the next one. You have a chance, Gabi, at 380 if you want to. So 360 at this moment. Aktuálně 360. Příští příhoz to je 380 euro. Máme 380. 380 máme, 400 je příští. 380 at this moment, 400, thank you, we have 400. Máme 400 euro, co 420. We have 420, thank you, máme 420. 420 it is, 440 it will be. So 420 at this moment, 440, máme 440. So 440 it is,
460 will be the next. Máme 460. Máme 460, 480, čím řídí příhoz. 480, 480. We have 480, 500 is the next one. Máme 480, 500 euro, máme 500 euro. We have 500 euros, 550 will be the next. We have 550, thank you. Máme 550, to 600. Máme 600 euro, máme 600 euro. 600 it is, 650 will be the next bit. 650, thank you. We have 650, máme 650, co 700. Máme 700, děkujeme. 700 máme, 750 čím příští. 7 it is, 750 will be the next. So 700 at this moment on my left hand side. Right hand side is quiet. 750 offering right over there. Aktuálně stále 700 euro. I'm giving a fair warning. Dáme varování a prodáno za 700 euro. Gratulujeme. So item number 98, starting at 300 euros. Položka 98, začínáme na 300 euro. 300 máme, we have 300 euros. How about 320? Máme 320, máme 320. 340, máme 340. So 360. 340 at this moment, 360 is the next bit. Aktuálně 360, máme 360, 380, máme 380, máme 400, 400, 420, ok, corrected, máme 420, 440, 60, 80, with 80, so 480 it is, 500, outbid it, 550, 550 it is, so 600. 600 máme 600, co 650? Máme 650, máme 700. So 650 it is. 700, máme 700. How about 750? 750. Máme 750, co 800? So 750 euros at this moment, 800 euros, and a free check practice. With that, 800 euros is the next bid. Aktuálně máme 800. Máme 800 euro. How about 850? Nemáme. Máme. Máme 850. 850 at this moment. 900 tační příhoz. So 850 at this moment. 900 will be the next bid. Aktuálně tedy 850 euro. 900 tační příhoz. Položka 98. Vydáváme varování. I'm giving a fair warning. And I'm selling it for 850 euros. Item number 99, starting at 700 euros. Položka 99, začínající na 700 euro. So item number 99, we have 700 euros, thank you. Máme 700 euro. So 700 euros it is. 750 will be the next bid. So item number 99, currently at 700 euros, with the next bid of 750 if there will be one. Čili položka 799, aktuálně na 700 euro. Pokud se nepřehazující, tak 750 činí příští příhoz. Vydáme varování, I'm giving a fair warning. And I am selling it for 700 euros. So into the 3-digit numbers, item number 100, položka číslo 100. Začínáme na 2000 euro. 2000. So 2000 euros we do have with an online bidder, so 2000 euros it is. 2.1 will be the next bid. Aktuálně tady 2000 euro. 200? 200? We have 2.1. 2.2 will be the next. 2.2, we have 2.2. How about 2.3? So 2.3, 2.3. We have 2.3 thousand, 2.4. We have 2.4, thank you. How about 2.5? 2.5 we do have. How about 2.6? 2.6 that is. 2.7, that is the question. 2.7 it is. 2.8. Položka číslo 100 aktuálně 2728, máme 2800.
2,800 euros it is, 2.9 it is. Máme 2,900. 3,000 čím příští příhoz. So 2,9 it is. 3,000 will be the next bid. 2,9 it is. Aktuálně tady 2,900 euro. Příští případ bude 3,000. So 2.9 at this moment, 3,000 will be the next one. Item number 100. Položka číslo 100. At this moment at 2.9 thousand euros, I am giving a fair warning and selling it for 2.9 thousand euros. Item 101, starting at 500 euros. Položka 101, začínající na 500 eurech. Položka 101, začínáme na 500 eurech. Máme 500 euro, děkujeme, 550 je příští. 500 máme aktuálně, 500 euros it is at this moment. 550 will be the next bid. So 500 euros at this moment. 550 will be the next bid. Aktuálně máme 500 euro. 550 příští příhoz. Any update over there? No update over there. So item 101, giving a fair warning, the right hand side. A prodáno za 500 euro. Gratulujeme. Item 102, starting at 500 euros, položka 102, začínáme na 500 eurech. So item 102, one of the last paintings we do have is starting at 500 euros. Jeden z posledních obrazů, aktuálně, bez příhozu, nejnižší podání činí 500 euro. So item 102, with a starting price of 500 euros, I'm giving a fair warning, and we are moving on to item number 103, položka číslo 103, s vyvolávací částkou 500 euro. With 500 euros, thank you, máme 500 euro, 550 činí příští příhoz. So 500 euros, 550, máme 550, we have 550, how about 60? Well, 600 actually. So 550 at this moment, aktuálně 550 euro, příští příhoz činí 600. Aktuálně stále 550, 600 euro činí příští příhoz. Item 103, with a highest bid of 550 euros, I'm giving a fair warning. A prodáno za 550 euro. Gratulujeme. Item 104, starting at 100 euros. Položka číslo 104, začínáme na 100 eurech. Položka číslo 104, s požádací částkou 100 euro. Item 104, with a starting bid of 100 euros. Čili položka 104, pokud se zde nikdo nenajde, if there is no one for this one, then moving on to item number 105, položka číslo 105, s počáteční částkou 800 euro. I'm going to give it to Gabi. So 800 euros online it is, 850 will be the next bid. Aktuálně máme 800 euro, 850 příští příhoz, 850 it is, 800 will be the next one. Máme 850, heard it first, čili máme 850, but you have a chance at 900, 900 it is, máme 900 euro, so 950. Aktuálně 900, 950, máme 950, 950 we do have, how about 1000? 1000 we do have, máme 1000 euro, so 1100. Aktuálně máme tedy 1000 euro, 1000 euros at this moment, 1.1 with 1.1 thousand, máme 1100, co 1200. Aktuálně 1100, 1200, máme 1200, co 1300. So 1.2 we have, 1.3 will be the next one. So item 105 at this moment at 1.2 thousand euros. Položka číslo 5 aktuálně na 1200 eurech. 1300 činí příští příhoz. So item 105
I am giving a fair warning. Dávám varování. And sold for 1,200 euros. Item 106, položka číslo 106, with a starting price of 100 euros. That is hand. With 100 euros. Čili máme příhoz 100 euro. 100 euros it is. 110 will be the next one. I know it's not 46,000, but at least it's something. Exactly, yeah, that's the life motto. You need to start. So, 100 euros at this moment, čili položka 106, aktuálně za 100 euro. 110 čím příští příhoz. Item 106, I will be giving a fair warning. Vydáváme varování. A prodáno za 100 euro, sold for 100 euros. Item 107, starting at 500 euros. Položka 107, začínající na 500 eurech. Čili položka 107. I know you're hypnotizing it for a number to appear. Hopefully it will. 500 euros is the starting price for this item. So if you want to make Matouš happy, just bid. So item 107 with a starting bid of 500 euros, položka 107, 500 euro stále bez příhozu. Čili pokud zde nikdo není, if there is no one for the item 107, then we'll move on to item number 108, starting also at 500 euros. Položka 108, začínáme opět na 500 eurech. So item 108, with a starting price of 500 euros. Položka 108 s počátečním příhozem 500 euro. So item number 108, still without a bid at 500 euros. Gabi saying nemám. So we'll move on to item number 109. Item number 109, starting at 100 euros, položka 109. Začínáme na 100 eurech. A budeme čekat, dokud nikdo nepřihodí. Čili položka 109, item 109, with a starting bid of 100 euros, without a bid, stále bez příhozu na položce 109. A pokud se zde nikdo najde, if there is no one, then we'll just move on to item number 110, starting at 5,000 euros. Máme. So we have a bid at 5,000 euros, položka 110, máme příhoz 5,000 euro, 5,500 čím příští příhoz. So 5,000 euros at this moment for item number 110. 5.5, we have 5.5, 6,000 will be next. We have 6,000, thank you. 6.5 or 6? Still 6, correct? Okay, so 6.5 it is. Máme 6,5 tisíce aktuálně. 6,5 máme, 7 tisíc začíní příští příhoz. So 6.5 it is. 7,000 will be the next bid. We have 7, máme 7 tisíc. So 7 it is, 7.5 is the next one. So 7 it is. Položka 110 aktuálně na 7 tisících eurech. Příští příhoz tedy 7,5 tisíce euro. Položka 110. Item number 110, I'm giving a fair warning. Okay, so warning received apparently, and it's sold for 7,000 euros. You're welcome. We thank you as well. Item number 111, 111, starting at 500 euros, položka 111. Začínáme na 500 eurech. So item number 111, with a starting bid of 500 euros. Položka 111. Actually, there is like 14 paintings in it. 14, yeah. So like quite a good deal for 500 euros. I hope so. But still no one bidding. Čili položka 111, 14 obrazů. Silvávací částkou 500 euro. Item number 111, giving a warning, and moving on to item number 112. Starting at 100 euros,
I see it on the display, so I'll just give it to the left-hand side. So 100 euros máme 100 euro. What do you have a chance at 110? 110, máme 110, děkuju. Co 120? 110 we do have. How about 120? Aktuálně máme 110 euro. Příští příhoz činí 120 euro. Aktuálně 110. 110 at this moment. 120 is going to be the next one. So I'm giving a fair warning to your side. A tady prodáváme za 110 euro. Gratulujeme. So item number 113, starting also at 100 euros, položka 113, s počátečním příhozem 100 euro. Item number 110, with a starting bid 113, with a starting bid of 100 euros. Máme 100 euro, máme 100 euro, we have 100 euros, 110 akční příští příhoz. Čili 100 euro máme, 100 euros at this moment, 110, copy. So still at 100 euros, stále na 100 eurech. I'm giving fair warning, dáme varování a prodáno za 100 euro. Gratulujeme. Item number 114 with a starting bid of also 100 euros. Položka 114 začínáme na 100 eurech. Vidím ruku, děkuju, máme 100 euro. We have 100 euros. 110 is the next one. Čili aktuálně máme 100 euro a 110 činí příští příhoz. Na počtu 114 aktuálně máme 100 euro. 100 euros at this moment. 100 euros still. I'm giving a fair warning. A prodáno za 100 euro. Item number 115, with a especially low starting price of 10 euros. When we have a bidder at 20. Máme 20 euro. We have 20 euros, so 25 will be the next bid. We have 25, máme 25. Co 30? So 25 euros at this moment. Aktuálně máme 25 euro. 30 euro, tedy činí příští příhoz. Item 115, at this moment at 25 euros. Next bid being 30 euros. We have 30 euros, that's a surprise bid from the sales room. Čili máme 30 euro. Překvapení přihazující řad zaměstnanců. So 35 euro bude příští příhoz. Aktuálně máme 30, 30 it is. 35 it will be. Can you feel the thrills? 30 euros it is. And just for you it is going once, going twice, and sold for 30 euros. Congrats. So, item 116, that's a relief starting at 1,500 euros. Položka 116, začínáme na 1500 eurech. With 1,500 euros, thank you. Máme 1500, 1600 je činí příští příhoz. 1.5 it is at this moment, 1.6 will be the next bid. Item 116, at this moment at 1.5, 1.6, with 1.6, thank you. Máme 1600 euro. Co 1700? 1.6 at this moment, 1.7 will be the next one. Item 116, 1.6 thousand with the highest bid. 1.7 will be the next. I'm giving a fair warning. And I'm selling it for 1,600 euros. Item 117, two icons starting at 100 euros. Položka 117 začínající na 100 eurech. Čili položka 117 s vyvolávací částkou 100 euro. Položka 117, 100 euro je vyvolávací částka. Item 117, 100 euros is the asking price.
I'm giving a warning. And moving on to item number 118, relief starting at 100 euros, sold at hand first, máme 100 euro, so we have 100 euros over here, but you have a chance at 110. So we have 100 euros at this moment, 110 will be the next bid. Aktuálně máme tedy 100 euro, 110 je příští příhoz. Máme 110, we have 110. How about 120? Máme 110 euro, co 120 euro? Čili 100 euro aktuálně máme, 120 je příští příhoz. I'm giving a fair warning to all parties, and we are selling it for 110 euros. So item 119, starting at 800 euros. With 800 euros, thank you. Máme 800 euro na položce 119, 850, tedy činí příští příhoz. Máme 850, 850 we do have. How about 900? So item 119, at this moment 850, with 900 being the next bid. Item 119, 850 is the next bid. Well, the current bid, next bid is 900. With 900, thank you, máme 900 euro. So 900 it is, 950 will be the next one. Item number 119, at 900 euros at this moment, aktuálně na 900 euro. Na 900. Příští příhoz tady 950 euro. So I am giving a fair warning, and the item 119 is sold for 900 euros. Item 120, položka 120, vyvolávací částka je 1500 euro. 1500 euros is the starting price for this carved wooden relief. So 1500 euros is the starting price. 1500 euros it is. Without a bidder. Položka 120 stále bez příhozu. Giving a fair warning. And moving on to 121. Přesouváme se k položce 121. S vyvolávací částkou opět 1500 euro. So 1500 euros, 1.5, thank you, máme 1500, co 1600. So 1.5 it is, 1.6 will be the next bid. 1,500 it is, 1,006 is the next bid. 1,006, thank you, with 1.6 thousand, how about 1.7? Aktuálně máme 1600 euro, příští příhoz tedy 1700. 1600 máme, 1700 snad budeme mít. So at this moment, still at 1,600 euros. I will give a super quick fair warning. And we are selling it for 1,600 euros. Item 122 starting at 1,000 euros. Položka 122 začínáme na 1000 eurech. Čili položka 122 s vyvolávací částkou 1000 euro. Item 122, 1,000 euros is the starting price. Item 122, I'm giving a fair warning. And moving on to item 123, starting at 900 euros. Položka 123, začínáme na 900 eurech. With 900, thank you. Čili máme 900 euro. 950 tační příští příhoz. So 900 euros we do have at this moment. 950 will be the next one if there will be one. So 900 it is. 950 is the next. Item 123, I'm giving a fair warning.
And we are selling it for 900 euros. Congrats. So item number 124, položka 124, začínáme na 40 eurech. Again, I do have 1,500 in my notes, so 440 it is. Yeah, that's quite an adjustment. So 440 is the starting price for item 124. Položka 124 s velcí částkou 440 euro. Položka 124. 440 je vyhlávací cena. A čili položka 124. If there is no one, we will move on to item number 125, which is starting at 4,000 euros. Okay, so another. Well, now I have it for 800, which is quite a discount compared to, yes, turned around. Čili položka 125 s vyhlávací částkou 4000 euro. Položka 125, vyvolávací cena činí 4000 euro. 4,000 euros is the starting price for item number 125. Giving a warning. And moving on to item number 126. Sculpture starting at 800 euros. Čili položka 126 začíná na 800 euro. Položka 126. 800 euro je vyvolávací částka. Item 126 with 800 euros starting price. I'm giving a fair warning. And we are moving on to item 127. Item number 127 starting at 500 euros with 500 euros. Máme 500 euro, děkujeme. 550 je příští příhoz. 500 euros we do have, so 550 is the next one. So we have 500 euros and 550 will be the next bid. So item number 127, 550. We have 550, thank you. How about 600? We have 600, máme 600 euro. So 600 euros we have, 650, we have 650, máme 650, co 700? Máme 700, děkujeme. 700 máme, co 750? So 700 euros at this moment, 750 will be the next one. 750, máme 750, co 800? We have 750, 800 euros will be the next one. Máme 800. So 800 euros we have, máme 800. 850 příští. 800 euros it is. 850 will be the next one, if there will be one. 850, máme 850. So 900 euro. So we have 850, 900 euros will be the next bid. Aktuálně 850. Příští příhoz 50 euro. To vynese na 900 euro. So 850 it is. 900 will be the next one. So I'm giving a fair warning. Poslední varování. And sold for 850 euros. Item 128 is starting at 1,800 euros. I saw you first, so I'm giving it to you. Okay, got it. So we have 2,000 euros, máme 2,000 euro, máme 200, máme 200. Co 2,200? I saw you first again, sorry for that. You're way too vocal, Gabi, but with a slow hand. 2,3. So 2,3 over there, 2,4. 2,4, máme 2,400, čili 2,500 byl příští příhoz. 2,400 máme 2,500, 2,600, 2,6, 2,6, máme 2,600, 2,6 it is, 2,700 will be. So aktuálně 2,7, 2,7, co 2,8 ale. Máme 2,8. Sorry for that, I didn't see you, so 2,800 it is. Máme 2,8, 2,9, we have 2,9, 3,000, máme 3,000. So 3,200. Máme 3,000. 3,200. We have 3,2. 3,4. Máme 3,4. We have 3,4. How about 3,6? 3,6. We have 3,6. 3,8. Máme 3,8. 3,8 it is. So you have a shot at 4 if you want to. Aktuálně 3,8.
Aktuálně 3800 euro, 4000 činí příští příhoz. 3.8 it is at this moment. 4000 will be the next one. Still sitting at 3.8. I'm giving you a fair warning. To je poslední varování a prodáno za 3800 euro. Gratulujeme. So item number 129, položka 129, vyvoláváme na 1000 eurech. Item 129 is starting at 1000 euros. Thank you. So 1000 euros over there, thank you. So 1000 euros online, 1.1 with 1.1, thank you. Máme 1100, 1200, tedy činí příští příhoz. With 1.2, thank you. Máme 1200, so 1.3 will be the next. 1.3 with 1.3, how about 1.4? So 1.3 it is. That was quite quick. So 1.3 at this moment, how about 1.4? 1.4, máme 1400. Čili 1400 máme, 1500 je příští příhoz. 1.4 it is. 1.5 will be the next one. So 1.4 at this moment. 1.5 with 1.5 máme 1500. So 1600. With 1.5, 1.6 it will be. So item 129 at 1.5 thousand at this moment. 1.5 it is. 1.6 is the next one if there's one. Čili položka 129 aktuálně na 1500. 1600 je příští příhoz. I'm giving a fair warning to you. And I'm selling it for 1,500 euros. Item 130, starting at 800 euros. Položka 130. Začínáme na 800 eurech. And how about a super short break after this one? I think I'm too watering my vocals, which is... So 130 at this moment, without a bid at 800 euros. Položka 130, příhoz by činil 800 euro. Pokud zde nikdo nenajde, if there is no one for this item, then we will just take a short, I think we can do it in 5, isn't it? 5 minutes? Or 10? 10 minutes, okay. So, thank you for holding for another 10 minutes, that was precise this time. Děkujeme za strpení. A tedy pokračujeme s položkou 131. We are continuing with item 131 at 100 euros. 100 euros. Máme 100 euro. 100 euros we do have. How about 110? So we have 100 euros at this moment. 110 will be the next bid. Item 131. 110. We have 110. Thank you. How about 120? Máme 110 euro. 120 je příští příhoz. So 131, 110 at this moment. 120? Okay, that's possible. So 120, good. Okay, we'll just wait. Hopefully it will just unstuck. So 120 it is. 130 will be the next bid. So we have 120. 130 will be the next bid. Aktuálně máme 120. 130 euro činí příští příhoz. Stále 120, I'm giving a fair warning. A čili položka 131 je prodána za 120 euro. Položka 132, item number 132, starting at 1000 euros. Položka 132 začínáme na 1000 eurech. All good? Lovely. So 1000 euros for the item 132. Položka 131, 132 s vyhrávací částkou 1000 euro. If there is no one interested in this one, děkuji mnohokrát. Lovely, all working again. Then we'll just move on to item number 133. Item 133 starting at 10,000 euros, 10 euros, and we have 20. Máme 20 euro, čili 25 je příští příjezd. We have 20 euros,
We have 25, máme 25. Máme 25, příští 30, máme 30, dám to tam. 30 máme, 35 je příští příhoz. Máme 35, děkuji mnohokrát. 35, we do have 40 is the next bid. So we have 35 euros. Máme 35. 40 will be the next. So 35 euros for item 133. Item 133 still at 35 euros, stále 35 euro. Giving a fair warning. A prodáno za 35 euro. Položka 134, item 134, starting at 300 euros. 300? 360. Máme 360. 134. 360 at this moment, 380 is the next bid. Položka 134, aktuálně 360 euro. 380 je příští příhoz. Položka 134, aktuálně 360. Item 134, 360 is the current bid. 380 is the next one. So 134, fair warning, and sold for 360 euros. Item 135, položka 135, 1,500 euros is the starting price, and 145? 7. With 1.7. Got it. 1.8. So 1.8, 1.9. Máme aktuálně 1800. 2000. 2000. 2.1. With 2.1. 2.2. 2200. 2300. 23. 0.4. 0.5. 2,5. 0.6. Got it. 0.7. 2700 aktuálně. 2,700 at this moment. How about 2.8? Aktuální tedy. 2,800. Within. 2,800. 2.9. Máme 2,900. Aktuálně 2,900. 2.9 at this moment. 2,900 aktuálně. 3,000 je tady příští příhoz. Čili položka 135, aktuálně 2,9. Příští příhoz činí 3,000 euro. So item 135, 2,9 at this moment. I will be giving a fair warning. Poslední varování. And item 135 is sold for 2,900 euros. Item 136, starting at 1,500 euros. Položka 136 začínáme na 1500 eurech. Item 136 with a starting price of 1,500 euros. Item 136, 1,500 euros is the starting price. Item 136, položka 136. Pokud se to nikdo nenajde, we will be moving on to item 137. Starting at 1,000 euros. Máme 1000 euro. Máme 1000 euro. 1,000 euros we do have. 1.1 will be the next one. So 1,000 euros at this moment. Aktuálně 1000 euro. 1100 je potom příští příhoz. Čili aktuálně 1000 euro. 1,000 euros at this moment. 1,000 euros still sitting. 1.1 will be the next. Aktuálně 1000 euro. I'm giving a fair warning. Item 137 is sold for 1,000 euros. Item 138, položka 138, with a starting price of 800 euros. Položka 138 začínáme na 800 eurech. Čili položka 138, počáteční příhoz činí 800 euro. Item 138, if there is no one, we are moving to item 139, starting at 500 euros. Položka 139, busta začíná na 500 eurech. Čili položka 139 s vyvolávací částkou 500 euro. 500 euros is the starting price for this item, number 139. I'm slowly marking my pen down.
giving a warning, and moving on to item 140, starting at 200 euros, položka 140, začínáme na 200 eurech. Položka 140, vyvolávací částka činí 200 euro. Item 140, the starting price over here is 200 euros. So item 140, again, if no one's interested, pokud nikdo nemá zájem na položku 140, tak se přesouváme na položku 141. Item 141, starting also at 200 euros, položka 141, začínáme na 200 euro. Položka 141, vyvolávací částka činí 400 a 200 euro. So 141, looking left to right, and moving on to 142, starting at 300 euros. 300, čili položka 142, už máme 300 euro, příští příhostek činí 320. We have 300 euros at this moment, 320 will be the next bid. So 300 euros we do have, 320 will be the next one. Aktuálně máme 300 euro příhoz na položce 142, 320 činí příští příhoz. Item 142, I'm giving a fair warning, and is sold for 300 euros. Item 143, položka 143, vyvolávací částka činí 100 euro. Starting price for this item is 100 euros. Máme 100 euro, we have 100 euros. Příští příhoz tedy 110. So 100 euros it is, 110 will be the next one. So, položka 143, stále na 100 eurech. Příští příhoz bude 110. Item 143, with current bid of 100 euros, I'm giving a fair warning to your side. And item 143, položka 143, je prodána za 100 euro. Gratulujeme. Item 144, starting at 1,500 euros. Položka 144, začínáme na 1500 eurech. Položka 144, 1500 euro je vyvolávací částka. Položka 144, vyvolávací částka činí 1500 euro. I start to see these tired faces, so we will move on to item number 145. Položka 145, vyvolávací částka činí 300 euro. Máme 320 euro máme, we have 320 euros, so 340 will be the next bid. Máme aktuálně 320, 340, máme 340, co 360? 60, máme 360, co 80? 360 it is at this moment, 380 will be the next bid. 380, máme 380, we have 380. How about 400? We have 400, thank you. Máme 400 for 420. We have 400, 420 is the next bid. Máme 400, příští příhoz činí 420. Položka 145, aktuálně na 400 euro. Item 145, currently at 400 euros. I'm giving a fair warning. 420. We have 420 euros. So 440 will be the next bid. Aktuálně tedy 420 euro. Příští příhoz činí 440. 420 euro aktuálně. 440 euro bude příští. Máme 440, děkuju. Máme 440, we have 440. How about 460? 60 we have, máme 460. Co 480? Máme 460. So 460 we do have, how about 480? 480, máme 480, we have 480. 500 euros is the next bid. Máme 480 aktuálně, 500, máme 500 euro. We have 500 euros, so 550 will be the next bid. Aktuálně tedy na 500, příští příhoz činí 550. 500 aktuálně, 550, máme 550, we have 550.
So 600 euros is the next bid. 550 at this moment, aktuálně 550. 600 euro tady činí příští příhoz. 600, máme 600, we have 600. How about 650? So 600 euros it is. Double the starting price. 650 will be the next bid. Aktuálně 600 euro, příští příhoz je 650. Máme poslední varování. Fair warning. And we are selling the item 145 for 600 euros. Item 146 starting at 300 euros. Položka 146, začínáme 300, máme 300. We have 300. We have 300, the next bid is 320. So item 146, currently at 300, položka 140 aktuálně na 300 eurech. Příští příhoz tady 320. Item 146 at this moment sitting at 300 euros. 320, we have 320, thank you. How about 340? Aktuálně máme 320 euro. Příští příhoz tedy 340 euro. Položka 146. If there is no one else, I'm giving a fair warning on the item 146, and we are selling it for 320 euros. Item 147 starting at 400 euros. Položka 147. Začínáme 400, máme 400. 400, we have 400, thank you for that. 420 will be the next bid. Aktuálně máme tady 400 euro. Příští příhoz činí 420. So 400 euros it is. 420 will be the next bid. Aktuálně máme 400 euro. A příští příhoz činí 420. So 400 euros still. Item number 147, I'm giving a fair warning, poslední varování. And item 147 is being sold for 400 euros. Item 148, položka 148, začínáme na 300 eurech, we are starting at 300 euros. Máme 300? Máme 300 euro, příští příhoz je 320. We have 300 euros, the next bid is 320. 320, máme 320. 340 je příští, we have 320. 340 will be the next. So item number 148, currently at 320 euros, aktuálně na 320 eurech. Příští příhoz je 340. Máme 340, děkujeme. Co 360? Máme 340. Aktuálně 340, at this moment 340 euros. 360, máme 360. 380 je příští. Aktuálně máme 360. Příští příhoz je 380 euro. So 360 at this moment, 380 will be the next bid. Item 148, 360 is the current highest bid. 380, máme 380, we have 380. So 400 euros will be the next bid. Aktuálně máme 380. Příští příhoz bude činit 400 euro. Položka 148. Stále na 380, still at 380. I'm giving a fair warning, poslední varování. And we are selling it for 380 euros. Item 149, položka 149, začínáme na 10 euro. We have 10 euros over here, máme 10 euro, 15 euro, co 20? We have 15 euros, the next bid is 20. So 15 euros at this moment, 20 will be the next. Aktuálně tedy 15 euro, příští příhoz činí 20. Your bidders do have a chance of 20 euros. Máme 20 euro, máme 20. Co 25? So 20 euros it is. We have 25. Okay, so 25 over here. Ale máte šanci za 30. Máme 30. So we have 30. How about 35? We have 35. Máme 35, co 40. Máme 40. 40 we have. How about 45? We have 45, thank you. Máme 45. Co 50? Máme 50. 50 we have. How about 55?
We have 55, máme 55, co 60. 55 máme 60. We have 60. How about 65? 60 máme, aktuálně nejvyšší příděl, 65 je příští. 60 at this moment, 65 will be the next one. 65. We have 65, máme 65. Co tedy 70? 65 it is. 70 can be yours. Čili aktuálně za 65, za 70 můžete přehodit. Stále 65, still at 65, I'm giving a fair warning, poslední varování. And we are selling item 149 for 65 euros. Item number 150 starting also at 10 euros. I saw you first, 10 euros. Okay, so my bidder is 15. 15 is with me. So 20 is the next possible one. 20? We have 20, máme 20. 25, máme 25. Já jsem na 30. 30 with me. So 35 is the next. We have 35, máme 35. Já jsem za 40. So 40 with me, 45 is the next. We have 45, máme 45. So 45 with 50, we have 50. We have 50, máme 50. 55, máme 55. 60 je příští. 55 it is, 60 is the next. 55 aktuálně, 60 euro je příští příhoz. My bidder is out. 55 euros currently. Můj přehazující je mimo. 55 aktuálně, 60 euro je příští příhoz. I'm giving a fair warning. Poslední varování. A položku 150 prodáváme za 55 euro. Gratulujeme. Item 151, položka 151, začínáme na 100 eurech. Item 151 is starting at 100 euros. So item 151 with 100 euros as a starting price. We are slowly going to the end. So 151, if there is no one interested in this one, then we will move on to item 152, položka 152 s velkou částkou 100 euro. Item 152 with a starting price of 100 euros. Čili položka 152 máme 100 euro, with 100 euros over there, so 110 will be the next bid. Máme 100 euro, 110 je příští příhoz. With 100 euros over here, 110, máme 110, 110 we have, 120 is the next. 110 máme aktuálně, 120 může být příští. Máme 120. Co 130? We have 120, 130, máme 130. Co 140? Aktuálně 130. 130 at this moment, 140 can be the next. 130 aktuálně, 140 může být příští. So item number 152, currently sitting at 130 euros, položka 152 aktuálně na 130 eurech. 140, 140. We have 140. How about 150? Máme 140, příští příhoz tedy 150. 140 máme, 150 euro může být příští příhoz. 140 tedy máme. And the item 152, I'm giving a fair warning, poslední varování. And we are selling it for 140 euros. So item number 153, položka 153, vyvolávací částka činí 600 euro. Item 153 with a starting price of 600 euros. Položka 153, začínáme na 600 euro. Item 153, we are starting at 600 euros. I will be giving a fair warning, čili varování poslední na položce 153. And we are moving on to another item, number 154, starting at 10,000 euros. Položka 154. Začínáme 10, máme 10. We have 10,000 euros, máme 10 000. Příští příhoz tedy činí 11 000. Položka 154. Aktuálně máme tedy 10 000 euro. Položka 154. Příští příhoz může být 11 000. The next bid on this item can be 11,000.
So 10,000 euros for item 154. I will be giving a fair warning. Dáme poslední varování. And the item 154 is being sold for 10,000 euros. Item 155, položka 155, začínáme na 800 euro. We are starting at 800 euros for the item 155. Čili položka 155 s vyhledací částkou 800 euro. 800 euros is the starting price for item 155. So 155 is the starting price, but if there's no one, then we're moving on to item number 156. Starting at 2,500 euros, položka 150, začínáme na 2,500 euro. Tam jsem viděl první, I saw the first over there. So 2,5 it is, but 2.6 it can be. Aktuálně tedy 2,500, 2,6, máme 2,600 with 2.6 thousand. On the phone, how about 2.7? Aktuálně 2,600, 2,7, máme 2,7. So 2.7 at this moment, 2.8 it can be. So 2.7 it is. 2,800 will be the next bid. We have 2.8, thank you. Máme 2,800. Čili 2,8 máme, co 2,9. So 2.8, nevíme, počkáme. 2.9, got it. So the wait was not that long. So 2.9 it is. 3,000 can be the next bid. Aktuálně 2,9. 3,000 bude příští příhoz. So apparently that is out. So 2,900 still with you. Stále 2,900 euro na položce 156. I'm giving you 3,000 with 3,000 euros. Thank you. So 3,000 euros it is. 3.2 can be the next bid. So 156 currently at 3,000 euros. Položka 156, 3,000 euro. At this moment, 3,000 euros still. 3.2 is the next bid. I'm giving a fair warning. And we are selling it 3,000 euros to an online bidder. So item number 157, položka 157, začínáme na 200 eurech. Item 157 starting at 200 euros. So 157, 200 euros is the starting price. Položka 157, začínající částka je 200 euro. Looking right to left. A pokud se zde nikdo nenajde, tak se přesuneme k položce číslo 158, která začíná na 1500 euro. Item number 158 is starting at 1,500 euros. So item number 158 with a starting price of 1,500 euros. Item 158, I will be giving you all a fair warning. And we are moving on to item number 159, walnut table starting at 300 euros. Položka 159, začínáme na 300 eurech. Čili položka 159, začínáme na částce 300 euro. Item number 159, we are starting at the price of 300 euros. So 159, I will be giving you all a fair warning. A přesouváme se tedy na položku 160 s počátečním příhozem 300 euro. 300 euros is the starting price for the item number 160. 160. If you have someone, just raise your hand. So item number 160, položka 160, stále bez příhozu. Chvíli počkáme. Ale přesouváme se tedy na položku 161 a tím se blížíme do finále posledních 10 položek. Item 161, first of the last 10 items, starting at 50 euros. So tell me, how much? 170. Do you have more? 95. No, that will not work. 170 it is. Máme 170 euro nalevo,
So 170, but the next bid can be 180. Momentálně máme 170 euro, příští příhoz tedy 180. So 170 at this moment, 180 can be the next one. Položka 161, aktuálně 180 euro. I'm giving you all a fair warning. A prodáno tedy za 170 euro. Gratulujeme. Položka 162, začínáme na 1500 eurech. Item number 162, starting at 1,500 euros, and that is the table currently being used. So 1,500 we do have. Your table with memories linked to that. Čili položka 162, aktuálně na 1500 euro, příští příhoz je 1600 a je tady krásně k vidění přímo v našem aukčním sále, jak krásně slouží. Čili položka 1500 euro, příští příhoz 1600, spojí se s ní spousta vzpomínek. So item 162 still sitting at 1,500 euros. I will be giving you all a fair warning. I'll be starting to shed tears as he will miss his table. You will buy a new table? That actually makes sense. So item number 162, we are selling for 1,500 euros, and actually Gabriel lost his table. So item 163, položka 163, začínáme na 100 eurech. Koukám, máme příhoz 220. So we have 220 euros on the left hand side, so 240 will be the next bid. Item 163 currently at 220 euros, with the next bid being 240. So item number 163, I will be giving you all a fair warning probably. Not much action going in there. Čili položka 163, stále jsme na 220 eurech, bez příhozu, který by mohl být 240. Čili fair warning, poslední varování a prodáno za 220 euro. Položka 163, item 164, item number 164, starting at 300 euros. Čili položka 164, začínáme na 300 euro. Čili stále bez příhozu, still with no bid whatsoever, so last warning. And we are moving on to item number 165, položka 165, začínáme na 300 euro. Item 165 starting at 300 euros. And that one is not here. In the next room, got it. So item number 165, položka 165, stále bez příhozu k vidění v galerii na malé straně. Čili položka 165, pokud se zde nikdo nejde, tak se přesuneme na položku 166. Item 166, starting at 500 euros. Položka 166, začínáme tedy na 500 eurech. Tak. I will be giving you a fair warning. If there is someone who wants to bid, please do it now or not bid forever. So, položka 166, přesouváme se tedy k dalšímu. Tato je označena jako neprodaná. Položka 167, máme vylovovací cenu 200 euro. Item 167 starting at 200 euros. So, still waiting for this one. Item 167 with a starting bid of 200 euros. Položka 167 bez příhodu. Vyvolávací částka 200 euro. Máme 200 euro. Euros. 220 will be the next bid. Máme 220 euro, příští příhoz tady 220, aktuálně 200. 200 euros at this moment. 220 will be the next. 220 příští příhoz. I will be giving you a fair warning.
A položka 167 se prodává za 200 euro. Gratulujeme. Down to the last three. Item number 168 starting at 1,500 euros. Položka 168 začínáme na 1500. That sharp 1,500. Got it. Čili máme 1500 euro, 1600 čili příští příhoz. 1.5 it is at this moment, 1.6 will be the next bid. So for the item 168, we have bid of 1,500 euros, máme aktuálně příhoz 1500 euro, příští příhoz činí 1600 euro. Item 168, I will be giving you a fair warning, poslední varování, a položka 168, item 168 is being sold for 1,500 euros. Item 169, a frame with a starting price of 200 euros, máme 200 euro nalevo, čili 200 euro máme, 220 bude činit příští příhoz. 200 euros for the frame, 220 will be the next bid. Item 169, currently at 200 euros, položka 169, aktuálně jsme na 200 eurech, 220 činí příští příhoz. Položka 169, I will be giving you a fair warning, a je prodána za 200 euro. Poslední položka ze všech, číslo 170, last item number 170, starting at 100 euros, 100 euros over there, máme 100 euro tam. Můj kupující má 110, 110 with me, 120 will be the next, 120 bude příští. Máme 120, we have 120, 130 is with me, 130 je se mnou, 140 bude příští. Máme 140, 140 we have, 150 is with me, 150 je se mnou, 160 bude příští. Máme 160, můj kupující je pryč, 160, currently the highest bid, my bidder is out, at 170 I'm awaiting your side. But you're just sitting there looking out for a coffee. So item 170, položka 170, aktuálně na 160 eurech, fair warning, poslední varování. And with this being said, the last item is being sold to 160 euros, prodám za 160 euro, gratulujeme. Čili, děkujeme, že jste s námi vydrželi až do konce aukce, která trvala déle než avizované 3 hodiny. Tohle byla poslední aukce ze stávajícího managementu. Uvidíme, jak to bude vypadat do budoucna. So thank you for sticking us until the end of the auction, which lasted for longer than expected. This was the last auction at the current management of Finance Prague, and we will see how the things will be going on in the future. So thank you once more, and good night.